Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na našem druhém diskusním fóru Xixojo. Znovu zapakuji, jsme tady opět po týdnu, že jsme tady pro vás, jsme tady s odpověďmi na vaše dotazy. Jsme příliš blízko u sebe. Vidíme, jak se budeme přibližovat, Richarde. A já vás tímto vyzývám, protože jsme na diskusním fóru, nejsme na webináři, abyste nám opět jako minulý týden psali otázky, které vás budou zajímat. My na ně velmi rádi budeme odpovídat. Samozřejmě zpětná vazba jakákoliv pro nás je vždycky přínosem a posunem. To dnešní téma jsme úplně v úvodu zarámovali k tokenizaci. A ty úvodní otázky, které půjdou k Richardovi, kterého mi dovolte, abych tímto představil. Můžete mi kliknout někdo? Nemůžete? Dobrý. Kterého mi dovolte, abych představil, je zakladatelem a generálním ředitelem společnosti Xixojo. Ahoj, Richarde. Ahoj. Já jsem Michal Šrubář a jsem obchodním ředitelem společnosti Xixojo, kde mým cílem a mým úkolem je postavit, motivovat, vybudovat distribuční síť a vzdělávací koncept. Takže vítejte a pustme se rovnou do toho. Já se posunu na úvodní otázku, takovou vykopávací, než mi to sem zase všechno bude chodit od vás na telefon. A rád bych se tě zeptal, Richarde, co tě naučila tokenizace vlastní firmy Xixojo? A kolik na to mám minut? Většinou tak tři, ale zvládáš to za dvě. Já jsem chtěl říct hodinu. Co mě naučila tokenizace vlastní firmy? Zaprvé, dala mi nahlédnout do toho, jak funguje realita a ukázala mi, jak velké iluze mají lidi, které do toho vstupují jako poprvé. A vlastně setkalo se to s tou tvrdou realitou ve smyslu toho, že vlastně mě to vedlo způsobem, který mě naučil chápat, jak vlastně běžné principy fungují. Když někdo chce peníze, tak musí mít hodnotu, kterou za to smění. Když najde někoho, kdo jí uvěří v nějaký moment, tak je to skvělý, nicméně to znamená, že uvěří jenom v ten moment. A dál musí tu hodnotu zase dál budovat a připojují se další a v každém tom momentu vlastně udržuje tu rovnováhu té hodnoty toho ratingu tak, aby ta důvěra vlastně do té doby, dokud není nic hmatatelného vidět, vlastně vydržela. To znamená pravdě. Vy musíte říkat pořád čistou pravdu. Druhá věc je, ale tu pravdu i žít, to je nesmírně důležitá věc a opravdu bolí. Bolí, protože vy, když jdete tou pravdou, tak zjistíte, že například v pravdě my dva se dohodneme, že někam půjdeme, ale v určitý fázi ty zjistíš, že jsem fakt slabý. Ale ty si dal závazky vůči, dal závazky akcionářům, token holdu. A pokud já ti nestačím, tak buď tě budu omezovat, anebo musím jít ven. A je to ten bolestivý proces, který vlastně souvisí s tím, že se všichni v průběhu učíme. A aby ten projekt dopadl, tak vlastně tě učí chápat sám sebe a potřeby té firmy. To je nesmírně náročné. Co mě naučila? Naučila mě to soustředit se na detail a současně ukazovat lidem ten big picture. To je nesmírně náročný. Naučila mě to, že teď o tom píšu vlastně, ty dvě další knížky jsou o tom. Ta jedna se vlastně, ta jedna se jmenuje Systémy se učí odstraňováním, protože prostě zjistíš, že v určité fázi vyjdete spolu. Ale ty, když vidíš, kam jdeš a najednou tenhle ten neplní, tak prostě musí jít pryč. Famózní na tom je, že se ti ten moment připojí někdo další. A lidi, kteří tomu nerozumí, tak vidí, že to je fluktuace, ale to není fluktuace, je to uzdravování té firmy. A pokud tohle neuděláš, tak v tenhle ten moment ty firmy jdou různými směry, ale stojí to peníze těch akcionářů. A to oni nedokážou vyhodnotit. Takže mě to naučilo vlastně vnímat to, jak to primárně funguje, z čehož mám největší radost. A to je proto, že to můžu dávat dalším firmám, kteří jdou po nás.
A je že to taková, že jsem to vyzkoušel, že tě zkouším, že tím procházím a že tím žiju. Hmm. To je ten důvod, proč vstávám každý den ráno v 5 a proč jsem tady skoro prostě do 10 do 11, proč nejlepší můj kamarád je uklizečka, která se přichází a prostě její manžel, který děkuji. Prostě tady vždycky... Ty nejsi uklizečka, proč děkuješ? Já vlastně nejsem tvůj nejlepší kamarád, kde můžu být uklizečka. To je takový moc brzo. Ty prostě ty už jdeš brzo z kanceláře domů, že jo? Akcionářů nebo token holderů. A co to je? Ty jsi říkal, že... Jakoby to stojí peníze akcionáře. A to token holder. V případě tokenizace. Token holdery to nestojí. Token holdery si kupují token. Stojí to fakt peníze akcionářů. Opravdu. A vlastně, protože, no, to je na dlouhý téma. A vlastně díky tomu, že si procházíme tou testovací jízdou, vlastně učíme se dál jít, tak aby to bylo vlastně v té symbioze s tím, co jsme řekli na začátku, tak vlastně tím sloužíme tím dalším firmám, které v té tokenizaci potom jdou za námi a mají možnost, což je úžasný, se přijít vlastně... Jako prošlapanější cestičko. Zeptat. Takže já bych řekl, že co mě, já bych, jako jestli bych mohl změnit, to není, co tě naučila tokenizace, protože si fakt jako, to by bylo dost egoistický říct vlastně, že mě už naučila. Já bych řekl, co tě učí. Takže učí mě tokenizace bejt v pravdě a učí mě vlastně dívat se na věci jako sedlák. Dívat se a soustředit se na ten detail. Mm-hmm. A současně vidět celý ten big picture. A řeknu, to B je vlastně, zjistíte, že jediné věci, které fungují, jsou ty věci, které vlastně prožijete a zareagujete na ně správně. Když to neuděláte, tak vás to vrací zpátky. A v té firmě to znamená, že když se vracíte zpátky, to stojí pořád peníze. A vy nevidíte progres. Mm-hmm. Teď už ten progres teda vážně není. Mm-hmm. Děkuji moc. Druhá otázka. Pojďme obecně k tokenizaci, protože spousta dotazů, která nám přišla od vás, od obchodníků a týkala se tokenizace, tak je znovu vlastně k tomu začátku. Zkus prosím tě, Richarde, říct nebo vypíchnout ty největší přednosti, které tokenizace má. Zase bych zmínil to slovo pravda a hodnota. Hele, ono to je jednoduché, když upečeš dobrý chleba a ten druhý člověk si ten chleba veme a prostě řekne, hele, fakt pečeš dobrý chleba, no, to je super. Že? Když máš koupený token firmy, která peče dobrý chleba, tak vlastně pokud by byl ten token navázaný čistě na ten chleba, tak se zkrátka dobře prodává a všichni jsou spokojení. A já řeknu prostě tady Lence nebo prostě komukoliv z vás, řeknu, hele, kupte si prostě token této firmy, protože peče dobrý chleba. Uhum. A vy si ho prostě koupíte a řeknete, tato, fakt je to dobrý chleba. Zkrátka se marketingově ten chleba prodá vlastně sám. Já bych řekl, že největší předností té tokenizace je, že oddělí zrno od plev. Prostě se ukáže, co je dobrý a co prostě dobrý není. To je to, co dobrý je, tak prostě bude mít hodnotu vázanou na to ten rating. A co dobrý není, tak zkrátka nebude. Typickým příkladem, kdybych prostě označil, že prostě my dva budeme označený, budeme mít 10 hvězdiček, co je dobrý, a třeba jedna hvězdička, že seš prostě jako gauner. Jo. A když tohle to budeme mít prostě ve skupině, když půjdeme třeba, já nevím, do hospody, a znamená to, že jedna hvězdička je, že seš rváč po prvním pivě a desítka je, že až po desátém. Tak u mě máš jistotu, že do 9 seš relativně v klidu. Ale ty si dáš jedno pivo a všechno nás tam zmydlíš. Takže já bych řekl, že vlastně ukazuje tu hodnotu. A to je dneska v dnešní době zejména velmi důležitý. Protože když do něčeho člověk jako má vkládat jakoukoliv energii, a to není jenom finanční, tak ten token ukazuje vlastně na první pohled, jestli ta hodnota jako je fajn, nebo ne. Zkus ještě, Richarde, prosím, k těm přednostem, kdybychom to srovnali, protože tokenizaci z toho obecného pohledu bereme jako nějakou alternativa, možnost, jak propojit kapitál investora s projektem nebo s firmou, s biznisem jako takovým. Kdyby se podíval na to, co známe všichni notoricky z toho tradičního světa, jak se kapitál dá získat, tak jaká je přednost tokenizace proti těm IPO a ICO a SPO a emisím dluhopisů? Čistota. Je to čistota, protože ona ta čistota vlastně ti nese jako jednu věc, jak ty jsi řekl, alternativa. Já si vůbec nemyslím, že to je alternativa. Já bych řekl, že všechno, co jsi zmínil, je alternativa. A já ti taky řekl... Je to otázka úhlu pohledu. No, spíš úhlu vzdělání a vlastně toho, co jsme jako se naučili vnímat. Jo. Ano. Ale já fakt jako jsem bytostně přesvědčený, že proto se vlastně dějí ty věci dneska, že se to vrací k těm hodnotám.
A zkrátka, co je tam ten rozdíl mezi těmito věcmi? Transparentnost. 100%. Pokud vydávám, pokud dělám IPO, tak si představím jenom tu obrovskou škálu lidí, která to IPO připravuje. To je obrovská škála lidí, která to IPO může upravit různým způsobem, tam dát nějakou kličku, něco, tohle, zatáhnout, tamhle, ovlivnit cenu té akci a tak dále. U toho tokenu je to jako mnohem efektivnější, je to prostě rychlejší a je to transparentnější. Zkrátka, pokud ta firma tu hodnotu má, to prostě poznáš. Jedna věc je energie, druhá věc je si plní to, co slíbila. Hmm. Jestli akcionáři, kteří byli na začátku, vidí, že opravdu se to sune kam má a uvědomují se prostě, jak obrovský proces si třeba provedl. Hmm. Prostě je to transparentnost, bych řekl. To je obrovská přednost té tokenizace. Transparentnost. Možná i rychlost bych dodal, aspoň ze své znalosti. To IPO, jenom zmínil si to IPO, je to regulovaný svět, je to svět, který kromě těch jako halt papírů a lidí taky trvá, podléhá regulaci, to znamená, ten proces je daleko delší. Možná se tě zeptám, jak očekáváš, nebo jakou bys si přál a představoval rychlost třeba tokenizace firem, které budeme tokenizovat, abychom byli schopni třeba ty pomalejší procesy vyměnit tou naší cestou? Podle mě to není o rychlosti, protože rychlost je dneska tak rychlá, že už ji pomalu ani sami nestíháme. Myslím si, že to je extrémně rychlý proces. Když máš ten správný systém, který ho dokáže vlastně jakoby přijmout. To je to, co tady vytváříme. To je vlastně ten systém, kde vlastně někam zavedeš tu firmu, a ta firma si vlastně doloží k tomu, co tam má, automaticky ty věci. Jako když si založíš na Facebooku profil a k tomu si dáš svoje fotky, svoje videa, svoje kámoše a tak dále. A vlastně, kdyby se řeklo, že vlastně rating třeba tvýho účtu záleží na tom, že čím víc tam máš těch kamarádů, tak tím máš vyšší rating, no tak máš vlastně odpověď, že jo. Takže já bych řekl, že rychlost ano, ale tam nejdůležitější je vlastně jako, kdo za tím stojí. Řeknu typický příklad. Když bychom dneska vzali tu tokenizaci v té rychlosti, tak ji uděláš asi takhle. Já bych se podíval na tvůj LinkedInový profil a podíval se, že máš vysokou školu, že máš MBA, že tam máš MBA, ne? Má MBA. Tak a máš tam potom ještě další věci, máš tam zkušenosti, že jsi byl v takovéhle bance, tamté bance a tak dále. A teď bych se podíval vedle tebe, že jaký máš lidi vedle sebe. Jo? Z toho se tvoří tým. Jo? Pak by se z toho týmu podíval, jaký máš záměr, pak by se podíval, jak dlouho jsi na trhu, pak by se podíval, kolik si do toho zainvestoval peněz, pak bych se podíval, kolikrát si vyhodil lidi a kolikrát si nevyhodil, a jestli jste plnili nebo neplnili. Pak si a máš celý ten rating. A vlastně jakoby je to proces té tokenizace, to znamená budování té důvěry. Já bych řekl, že dneska to jde udělat velice rychle. Akorát ten systém se na to vyvíjí a tam vlastně vytváří. Takže já bych řekl, ano, máš vlastně pravdu, je to rychlost. Ale fakt si budu stát, že největší předností je ta transparentnost. Rozumím. Ono i v té rychlosti, jenom se já trošku posunu, tam strašně záleží na tom, kdy vlastně začneš. Protože pokud budu začínat s firmou, která se teprve listuje, která prochází prostě tím due diligence a celým tím procesem, tak ono totiž, jestli to správně chápu, to vydání tokenu je relativně rychlá věc. Tam jsem tou rychlostí mířil, ale ten proces toho správného prověření, zda ten projekt prostě je životaschopný, má tu hodnotu a tak dále, to je to, co nám tam zabírá čas. A pokud je někdo dobře připraven, není překvapený, rychlejší. Pokud někdo začíná nebo si to chce vyzkoušet, osahat, možná s něčím srovnat, tak tam to bude trvat pochopitelně asi o něco déle. Jo, ty jsi tam použil tenhle ten prvek a já mám takový pocit, chápeme to oba dva stejně, jako že ten ekosystém znamená, že tam nepřebíráš zodpovědnost. Teď myslíš za co? Za tokenizování firmy nebo za výsledky firmy? Za tokenizování firmy. Chápu to stejně. Chápu to tak, že v momentě, kdy já v podstatě z pohledu Xixojo jsem schopen pomoci firmu tokenizovat těmi službami, které k tomu nabízím, aby ta firma byla zkrátka připravená, potom jí vydám token a potom se starám v rámci té infrastruktury o to, aby ta aktiva byla v bezpečí a tak dále a tak dále. Já, celá ta věc je vlastně v tom, že vlastně my umožňujeme těm lidem se v tom ekosystému dávat dohromady. Ano. A tam je několik vazeb. Ano, máš pravdu, token se dá vlastně emitovat velmi rychle. A asi tím způsobem podobným, jako že můžeš relativně rychle založit firmu. Jasně. Ale když tu firmu založíš, to znamená, přijdeš někam na úřad. To je dobrý příklad. A na tom úřadě vlastně dáš teda, tak my zakládáme tu firmu. Ta firma se jmenuje
my dva klaci v košilích, SRO, pražský název třeba. Příště budeme v saku, ne? To je kreativní, viď? Tak vlastně zaplatíme ten kolek a dostáváme ten papír, že máme firmu, my dva, kdo se dovolím říct, krásný kluci v košilích. Živnosták, účet v bance a tak dále. Živnosták daleko ještě, ale prostě máme jenom tu firmu, jo? Že nemáš ani živnosták. Jo? Ale teoreticky už můžeme vzít tím, že máme tu firmu, tak můžeme jít do banky a říct, banko, ahoj, hele, prosím tě, dej nám na tu firmu úvěr 20 milionů. Co myslíš, dostaneš jí? No, pokud budu firma bez výkazů, bez ničeho, tak to bude složité. Spíš bych řekl, že ne. Pokud budu firma, která má historii, která má výkazy, která má výsledky. Ne, my jsme dva košilový bratři SRO. Tak to se obávám, že ne. Já jsem v té bance taky pracoval, ale jsou nastavené procesy. Tím se říct, že u nás ano? Tím chci říct, že asi pravděpodobně v té bance řeknou, to je krásný, že máte takový hezký název té firmy. A prosím vás, přijďte, až budete mít rating. A my se ptáme, co to ten rating je. A ty řekneš, no to jsou čísla, to jsou výkazy, to jsou věci, které ukazují, že ta vaše firma, to, co dělá a tak dále. To my nemáme. No tady, když to nemáte, tak začněte aspoň tím business plánem, přineste tady tomu slučení. A to je ten způsob. Je to velmi podobné, rozdíl je akorát v tom, že nechodíš do té banky. Je to daleko efektivnější a rychlejší, protože to děláš v tom systému, což se dneska téměř hodí, že jo, když dneska se vidíme. Vlastně vidíme to. Takže tak. Děkuju. Richarde, další otázka. Jakou firmu nebo projekt je vhodné tokenizovat? Jaká je minimální částka pro tokenizaci firmy? Tokenizovat lze jakoukoliv perspektivní firmu. Mm-hmm. Co je perspektivní firma? Perspektivní firma je ta, která řeší skutečnou potřebu a je, alespoň nějakým primárním výzkumem, prokázáno, že to, co my vyrobíme, zkrátka bude odebírat. Ne domněnka, ale fakt. Jasně. Tak jako to je jednoduchá věc. Mm-hmm. A jak zněla ještě teda... Ten objem finančních prostředků, kdy to začíná být zajímavé, je zajímavé, nějaké minimum? Podle mýho názoru můžeš token vydat i jako neziskovka. Já jako nevidím jediný důvod, proč by si musel jako dávat nějaký jako soft cap, který by byl na něco. Já jako netuším, může to být prostě i token, který vlastně jako bude charitativní. Jako může být jako různá věc. To je tolik možností nastavení. Jo. Spíš pokud bych tu otázku precizoval, které teď momentálně a plánujete tokenizovat, tak ty, které už ten rating mají. To znamená, že vezmeme firmu, vezmeme rating, spojíme ho a jenom ho propojíme s investorama. To je vlastně první věc a první case, který nás nejvíc zajímá. Mm-hmm. Takhle bych odpověděl. Prima, děkuju. Tak, Martin Novák, zdravím, bude mít vliv na Xixojo, závorce výstavbu softwaru, připravovaná nová fáze Ethera. Nebude muset Xixojo předělat již hotové věci? Ne, určitě nebude. Xixojo je stavěno tak, aby vlastně bylo flexibilní, co se týká chainů. A ty konverze, řekněme, jsou dneska nějak na začátku. Představme si to, prosím vás, podobně, jako kdybychom řekli, jestli webová stránka, vlastně, která je někde na internetu, tak jestli je dneska stejná jako před 20 lety a zjistíte, že není. A přitom seznam.cz prostě je pořád, prostě zkrátka ty technologie se vyvíjí, na základě těch vývojů technologií se mění ty moduly v těch systémech, je to přirozený proces a určitě. Takže dneska jsme na Ethereu, tam zapisujeme transakce, v momentě, kdy se budou chainy, jak říkáš, vyvíjet dál, tak na to budeme reagovat podle potřeby. Dá se to tak říct? Jo, no to je vlastně jako úplně jednoduchý, když se dneska podíváte, tak vlastně to Ethereum připravuje samozřejmě jako nové prvky, na kterých pracuje a současně s tím se ten trh těch chainů tak vyvíjí, tak moc se vyvíjí, že vlastně zjistíte, že to, co to Ethereum má umět za rok a půl, už dneska umí dalších 20 chainů. A to je úplný, ale úplný začátek. Takže ne, to vůbec ne. Tak, další otázka. V čem se liší Xixojo platforma a přístup tokenizace od jiných firem, jež tokenizaci umožňují? No, já vám řeknu jednu věc, kterou bych vám asi pravděpodobně řekl dřív, ale můžu vás ujistit, že se liší, ale to úplně zásadně. Liší se nastavení a
Je dneska vlastně první den, kdy jsem tady ve společnosti řekl, že to je know-how. A my už ho opravdu nebudeme poskytovat dřív, než ty produkty uveřejníme. Dobrá zpráva na tom je, že ten první rozdíl zjistíte v tom, jakým způsobem registrujeme firmy. Když se podíváte na tokenizační platformy, a já se teda na ně moc nedívám, protože fakt tím zásadu, že je opravdu jako hodné se prostě projít tím, jako co vlastně chceš a podle toho se přizpůsobit. Tak zjistíte, že když nastavujete nebo startujete jakýkoliv systém, tak první věc, kterou budete řešit, je, jakým způsobem dovedu do toho systému první firmy. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. To znamená, kde té firmě nabídnu tu přidanou hodnotu už na tom vstupu. Já bych řekl, že toto je ale zcela zásadní rozdíl, který má Xixojo úplně ukopou komukoliv dalším, protože já jsem nic takového nenašel. Mm-hmm. A my to máme. My víme, co nabídnout firmám výměnou za to, že nám dají tu registraci do toho systému. A víme, co jim za to nabídnout. Ale to součást know-how, to si teď nechám pro sebe. Ne? Děkuji ti. Myslíte si, že v budoucnu tokeny nahradí z větší části klasické peníze? Tak to je otázka. Tokeny už dávno ty peníze nahradily. Podívejte se do svého internetového bankovnictví a prosím vás, pořádně se zamyslete nad tím, co tam vidíte. Pak tam vidíte jako bankovku zelenou, papírovou. To elektronická čísla už dneska. Dobře, no a ta elektronická čísla se volá mají ty tokeny. Když se podíváte na definici Wikipedie, co to vlastně znamená token, tak tam také najdete to, co jsem tam zapsal před lety, protože ta Wikipedie je samozřejmě jako ovlivnitelná. A první definice tokenu vlastně říká, že to je bezpečnostní token. To všichni známe z bankovnictví, když jsme před lety začínalo to internetové bankovnictví, typicky to spouštěla, že jo, myslím u nás e-banka, ne, myslím, vím, že to byla e-banka. Tak třeba já, když jsem přišel do komerční banky, tak jak jsem dostal takový udělátko, je to takový jako čudlomet, prostě, máš takovou věc jako na přístavku, já jsem nesměl v šuplíku, vůbec nevím, co to je. Tak jsem tam potom vždycky vyndal a tam jsem vymačkal nějaký čudlíky, tam byl nějaký kód. A to je token, který vám vlastně jakoby slouží k tomu, abyste to dal do toho internetového, tehdy do toho internetového bankovnictví. Dneska máme samozřejmě tady tyhle ty face hesla a podobné věci, ale to jsou tokeny, že jo? Jsou to bezpečnostní tokeny. A vlastně pod tím, pod tou Wikipedii, teda v té české verzi máte napsanou tu mojí definici, kde se jsem potom rozšiřovala, to jsou security tokeny, které jsou vázány, prostě jsou tam pochopitelně ty definice popsány, takže to už dávno v těch bankách je, oni velmi dobře ví, co jsou to tokeny, všichni víme, co to jsou tokeny. Vaše heslo do, řekněme, Google účtu, do seznamu, jsou všechno tokeny. Takže ty tokeny jsou... A zpátky k otázce, nahradí peníze. A, podle mého názoru token peníze nahradit možná můžou, já netuším přesnou tu odpověď, jako nejsem vědma, když bych rád teda byl. Každopádně jako nevidím úplně důvod. Spíš bych řekl, že token je to, na co se ty peníze vážou. Ano. Jo, to znamená, že to, na co se to zobrazuje, a v podstatě jsme si na to odpověděli i tím, co jsem říkal o těch bankách, protože ty banky fakt ten token na to vážou. Je to jakoby securitní funkce, která je vázaná v nějaké hodnotě. A to jsem vysvětloval i na tom klíči. A potom můžu vlastně tu hodnotu směňovat za hodnotu. To znamená, pokud bych si to chtěl představit tak, že vlastně k nějaké transakci, něco za něco, nepotřebuji ten směrný prostředek, kterým jsou peníze, tak to může být token za token, který reprezentuje různou hodnotu, různé zboží a v podstatě ty klasické peníze tam v tom světě v podstatě nefigurují. To už jsme moc jako ulítli. Jo. A tady fakt jako je dobrý jako to dát trochu na zem a jako uvědomit si, ano, máš pravdu, že může dojít k tomu, že ty máš token na slepici a já mám token na prase. A ty máš rád vepřový a já zkrátka kuřecí. Takže když k tobě přijdu nebo slepičí polívku, tak můžeme vlastně jako vyměnit token za token. To jde, ale to ukáže, takhle, jde to, jestli to jako je součást toho evolučního procesu, že to bude fungovat takhle a ty peníze se eliminují, já bych řekl, že ne. Já bych řekl, že peníze jsou úžasný nástroj. A i když budou v té digitální podobě, tak pořád věřím tomu, že budou státní měny. A pořád věřím tomu, že zkrátka ty peníze zůstanou. Že budou tokeny a peníze. Ale to je moje víra. Neznamená, že se to tak stane. Jo, odhadujeme stav. Ano. Proč se hodnota mých aktiv u Xixojo v současné době během 2 měsíců snížila o cirka procento? Na co je navázaná hodnota aktiv? Miroslav
Talčit. Ještě jednou. Proč se hodnota aktiv XIXO? Já předpokládám, že to bude hodnota tokenu XIX. Index. Nebo vašeho, prosím, mých aktiv. Jasně? To znamená, předpokládám, že to bude token XIX. Proč se snížila? A možná zareaguju před tebou, protože jak by se nám mohla snížit hodnota při plnění business plánu. Miroslave, já už jsem to vysvětloval klientům i obchodníkům. My máme navázanou cenu tokenu na euro. Je to euro koruna. A jestli jste mohli sledovat to, co se v podstatě dělo v leden únor, kdy koruna oslabovala, tak nám naopak, ale nedávejme to dohromady, prosím, s hodnotou tokenu nebo s hodnotou vašeho majetku, tak nám hodnota tokenu rostla s posilující korunou, což je ten trend posledních několika týdnů, nám samozřejmě v těch vlnkách klesá. Ale hodnota tokenu X, která je vázána na cenu tokenu, na index, na plnění business plánu, ta samozřejmě jde způsobem, jaký mít má. To 1% je moc, bude to nějaký mínus možná v desetinách procenta, ale tímto způsobem to může dojít. Teď bude famózní sledovat vlastně to, jakým způsobem... Ale za měsíc už to bude jinak. Ne kvůli kurzu, pardon. A když budete znát Michala, tak třeba i za týden. Umíš to? Co myslíš? Ovlivnit kurz? Na to nemám dost prostředků. Famózní, to je výborná otázka. Famózní je sledovat to, jakým způsobem rostou kurzy a jakým způsobem na to je navázaný vlastně index toho tokenu. Mm-hmm. A teď bude krásně vidět, zejména v tomto období, jakým způsobem se token drží a jakým způsobem peníze klesají. Uvidíme. Tak, myslím, že jsme odpověděli. Další otázka. Můžete na konkrétním příkladu prezentovat kroky spojené s tokenizací firmy? Jak to vypadá v realitě krok po kroku? No určitě, tak to je prostě jednoduchá věc. Je to podobné, jako když přijdete... zkrátka, když zakládáte firmu, jo, tak vlastně si představte, tokenizace projektu té firmy, je nutné si uvědomit, že většinou ty tokeny, nebo ty tokeny se vážou k nějakému projektu té firmy. Takže ta firma má nějaké logo, má nějaký název, má nějaké justiční parametry, nějakou legislativu, má nějaké lidi, jsou tam nějaké peníze, jsou tam nějaké produkty, má tam nějakou historii. Když vyemituje nebo vlastně vykopne ten nějaký první projekt, tak první, co je dá do toho projektu, na to dá, alokuje na to zdroje. To znamená lidi a nějaké peníze. To je do začátku, protože bez peněz nejde. Základní kapitál, zkrátka, protože ona přece musí v prvé fadě k tomu vyslovit důvěru taky, takže do toho musí zainvestovat v první řadě taky. Ano. Jo, když jste mladý, tak jdete za maminkou, za tatínkem nebo za bráchou, má půjčit nějaký peníze, za to minimálně tu firmu musíte založit, musí nějak fungovat. A to je to, jdeš s tím projektem. Když chcete nějakou část peněz, tak musíte prokázat nějakou kredibilitu. To znamená, že uvidíte třeba, dobře, vy nám dejte 1 000 000 korun a my za ten 1 000 000 korun přineseme 10 klientů a ukážeme, že to funguje. Když uděláte 10 klientů, prostě uvidíte, že to opravdu funguje, tak můžete to natáhnout na 20. A takovýhle je postup. Takže když budete chtít 1 000 000 000, musíte prokázat, buď, že už se to někdy dělali, že opravdu víte, že máte ta data a musíte oslovit ty, kteří opravdu vidí, že se to takhle funguje, anebo krok po kroku půjdete. Takže ta tokenizace vlastně je neustále budování důvěry. A to je zajímavé to, co vlastně se dneska děje, protože zjišťujeme, že i firmy, které tu důvěru mají letitě, jo, tak dneska díky tomu, co se děje, vlastně ztrácí na ratingu. Jo? Typicky Mercedes je prý v Bčkách. Jo? Nevím. Já jo. Dobře. No, dostala rating. Že máš pár Mercedesů. Rating B? Rating B. Bylo by to vůbec možný dřív? Chápeš to? A teď si vemte, co to dělá vlastně. Jo? Stoletá úroveň vlastně, která neustále klesá, stoupá. A vlastně, jak vidíte, tak ta tokenizace v této reálné části je vlastně nekonečná. Že? Vlastně pořád udržujete ten rating a potom, pokud ta firma přirozeně roste, tak přirozeně chce další kapitál. Krok po kroku. Tak. Založíte tu firmu, k té firmě navážete projekt, k tomu projektu dáte lidi jako tým, ano. Dáte k tomu business plán a začnete vlastně, vy emitujete k tomu business plánu, dáte nějaké ověření, nějaký audit, někdo do tomu rozumí a řekne ano. A takhle, jak to je, vy emitujete token. Ten token vemete, dáte ho na trh a řeknete, tady je ten token, pojďte si ho koupit.
No a ty lidi si ho koupí, mm-hmm. to znamená, potřebujete obchodníky. Ano. Oni si koupí, dají vám za ten token ten kapitál, ta firma má ten kapitál, za ten naplní ten projekt a jakmile ho naplní, tak ten, kdo drží ten token, dostává výnosy z toho fungování mm-hmm. toho projektu. Mm-hmm. Děkuju. Pokud by některé otázky ještě nebyly zodpovězeny úplně v detailu, tak klidně se prosím ptejte znovu, my odpovíme. Kdo prověřuje firmu na tokenizaci? Už to téma opakujeme. No tak víte co, ve finále potom zjistíte, že jedině investoři. Jo? Vlastně úplně v konečném fázi je to opravdu ten investor, kdo prověřuje tu firmu, protože ten se rozhoduje o tom, jestli do té firmy ty prostředky dá, a nebo je do té firmy nedá. Pokud je to myšleno tak, jako kdo prověřuje, jestli ten business plán je funkční, nebo jestli ta firma funguje, nebo jestli vůbec má kanceláře a tak dále, tak to dělají auditoři, většinou to dělají auditoři. A míra toho auditoru, respektive kvalita toho auditoru, nebo renomé toho auditoru samozřejmě také určuje prostě, řekněme, rating, který se tím nese. Takže řeknu typickým příkladem, máte prvních 20 auditorských společností a pak máte top 4. Jo? To je prostě ta největší čtyřka. Budeš je jmenovat? KPMG, Pricewaterhouse, Ernst & Young, Accenture. Accenture není v prvních čtyřce, teda aspoň pořádám. Tak Deloitte? Ano, to tam je. Tak zhruba takhle to nějak je, prostě jsou to nějaký firmy, tak jsme jako udělali reklamu, to je krásný. A ty mají prostě rating, že když vám ten audit udělají, tak zkrátka máte téměř vlastně, jakoby, vlastně můžete se popojit na tyhle masté v této úrovni. Ale může vám audit udělat prostě pan Pomáčka, pan Pospíšil třeba, který má auditorskou kancelář, jen samozřejmě všechno tam je v pořádku, ten audit bude stát menší peníze. Renomé a že parametr toho auditu prostě zkrátka má zase jiný rating v očích těch investorů, takže záleží na tom, pro jaké peníze si jdete, s jakým projektem. Takže zkrátka je to vždycky, zjednodušeně řečeno, vždycky je to třetí strana. Jasně. A je jedno, jestli ta třetí strana je auditor, který říká, ten projekt je fajn, anebo je to přímo ten investor, který řekne, jestli to zkrátka líbí. Děkuji. Mm-hmm. Plánujete používat nějakou kryptoměnu? Ano, podle mého názoru ano, protože praxe už dávno ukázala, že uvnitř toho systému je daleko efektivnější než klasické peníze díky těm regulacím používat takzvaný stablecoin, což je kryptoměna, která je nějaký měně vázaná a není volatilní, respektive je málo volatilní, protože je navázaná na to státní měnu. A dají se v ní vlastně započítávat transakce v tom systému, což je velmi efektivní jako věc, protože když v tom ekosystému vy jako držitelé tokenů například vlastně ten token vlastníte, tak můžeme díky tomu stablecoinu efektivně vyrovnávat transakce a teprve v momentě, kdy vlastně chcete fakticky směnit ten stablecoin, který tam máte, tu jednotku vlastně za státní měnu, která je třeba, která na vás dneska vypadne z toho bankomatu v podobě nějakého papíru, tak teprve v tenhle ten moment ji vlastně můžete konvertovat, jo? Což se samozřejmě nesmírně hodí, zejména v době, jako je tato, protože jak vidíme, no tak samozřejmě já nevím, jestli si dokážeme všichni představit, co to bude, kdyby se do ekonomiky napumpoval bilion vytištěných peněz, který nejsou ničím krytý. Takže ano, plánujeme, protože to vlastně je součást diverzifikace spojené se stabilitou toho systému. Jo. Děkuji ti. Ještě další otázka, která směřuje k nákupu. Bude možný nákup tokenu na Xixojo platebními kartami a kryptoměnami? Tokenů teda beru. Nevidím jediný důvod, proč by to nemohlo být učiněno. Co se týká kartama, dneska máme řešení, kde to kartovní řešení je přímo dodavatele, který to kartové řešení přímo v sobě nese. Ano. Na druhou stranu už je dneska doba, kdy vlastně transakce, kdy vlastně posíláme ze svých jakoby peněženek v mobilech a tak dále, to jsou prostě vteřinové platby, takže vy, když to odešlete, tak je to extrémně rychlý. Ten, kdo má mobil, tak ví, že vlastně je to snad ještě efektivnější než tou kartou. Je to snad podle, pro mě je to jednodušší zaplatit, takže si otevřu banku a vlastně převedu to. Jo. Takže je to jenom vlastně jako uživatelsky zjednodušení té transakce prostě asi jo. A jasně.
Peněženka, jasně, karty vlastně můžu mít nahrané v telefonu, mohu mít v hodinkách, tady to využívání buďte platební brány, ale možná už je to technologie, která je překonaná a míří k tomu, o čem hovoříš ty. A druhá část otázky ještě, nebo druhá alternativa, platba kryptoměnami? No, to bych řekl, že je věc, která je asi už dneska tak standardní, že prostě, ano, určitě. Dneska třeba jenom bitcoinem můžete zaplatit na benzínce, můžete to tady v Praze, jsou mapy, kde prostě tím zaplatíte jako běžně, jako určitě. Takže když to nemáme teď, protože teď jsme v nějaké fázi. Tak já ti řeknu, proč to nemáme teď, chceš to slyšet. Chci. Protože teď úplná blbost platit třeba bitcoinem, že jo. Protože prostě teď se zbavovat bitcoinem se úplně smysl, že jo. Takže to nedává fakt smysl. Prostě. Takže teď je to opravdu na to, že ty lidi do toho systému dávají peníze a vlastně mění za tu hodnotu, kterou tam fakticky mají a která je nadizajnovaná indexem a není závislá na ekonomice. To je jako velký rozdíl. A doplňující otázka, pokud ano, na kdy je to plánováno. Takže když to rozdělíme na ty karty nebo platby tou elektronickou peněženkou, kterou máte dneska v těch mobilkách, tak to je v podstatě otázka poměrně asi krátké. Není to priorita. Není to vůbec priorita. Ani kartou? Jo, přece ale máme. A to jsem zmínil. Je to, jasně. Já to beru, že to je jak na kartu, tak na kryptoměnu, takže kartou ano. My máme dodavatele těch řešení a ti dodavatelé řešení vlastně mají v sobě implementovány už nějaké principy. Mm-hmm. A protože dnes vlastně, my tomu říkáme, že uzdravujeme ten systém, protože my jsme se dostali do nějakého bodu nula, to bylo zhruba před týdnem, a z toho bodu nula vlastně začínáte zjišťovat, jací lidé konkrétně s vámi jako harmonicky fungují a který opravdu rozumí a s kterými rostete. A to se teď děje. Takže vlastně máme poslední vlnu, kdy vlastně jakoby si dovolujeme nechat na palubě pouze ty lidi, kteří si s náma prostě rozumí. A abych dokončil tu věc, která s tím je souvislá, je to, že to jsou i dodavatelé. A teď vlastně implementujeme do Xixo, do té aplikace, ta řešení, která už mají toto řešení. Takže karta určitě. Jasné. Tak, pokud dobře rozumím, tak Xixojo bude z kapitálu získaného vlastní tokenizací financovat svůj provoz a poté v budoucnosti investovat, lomeno kupovat tokeny firem participujících v rámci platformy budoucí Xixojo burzy. Můžete prosím vysvětlit, jak tento proces bude fungovat a jak pro držitele tokenu, jak se na tom držitele tokenu budou podílet? Jo, to tam je spousty otázek v jedné. Tak já to můžu rozdělit. Jo. Děkuji. Získaného vlastní tokeny jsem financoval svůj provoz. Ne, Xixojo nefinancuje provoz, nýbrž vývoj. V tom je velký rozdíl. Jo? A pokud by financovalo provoz, znamenalo by, že by nic nevyvíjelo, nic by se nestavilo, jenom by to provozovalo. To je téměř vyloučeno, takže ano, financuje vývoj, to znamená, stavíme to. Podobně jako když financujete výstavbu baráku, tak vlastně financujete výstavbu baráku. Provoz by to bylo, že by ten barák už stál a vy byste za ty peníze, co od vás vybereme, vlastně platili nájem nebo platili elektřinu a vlastně ten provoz. Ne, to takhle není, je to vývoj. Jo? A poté v budoucnu investovat, kupovat tokeny firm participují v rámci platformy. Je to taky tak. Ono totiž je to založené takto. Xixojo je navázáno na fond, který, a tím nebudu zatěžovat, který umí jednu věc, a to je Xixojo dělá jednu věc. Do tokenizace, když tokenizujeme firmy, tak dělá to, že vlastně ta firma jde primárně do toho systému, vstupuje proto, aby získala kapitál. Sekundární efekt je, že vlastně ten kapitál provazuje se svýma investorama, to znamená token holderama, a z nich se stávají doporučitelé a současně zákazníci. To je prověřený fakt, takhle to funguje. A tím, že tu firmu tokenizuje Xixojo, tak vlastně získává z té tokenizované společnosti a z toho flow těch tokenů pochopitelně poplatky. A současně každá tokenizovaná firma nám nechává určitý procento vydaných tokenů. To je vlastně success fee, který si to Xixojo bere. No. Z těch tokenů, v momentě, kdy ta firma jde vlastně nahoru, tak si Xixojo odprodává, může to být kontinuální provoz, podle toho, jakým způsobem pracujeme s riziky, odprodává část té likvidity té společnosti a z toho dále získává kapitál. Takže to je anota. Ona vlastně, není to, že investovat, kupovat, ale ano, samozřejmě můžeme i kupovat.
participují v rámci platformy budoucích CCO. Můžete prosím vysvětlit, jak tento proces bude fungovat? Jak se to potom týká? A jak se to týká? Jo, no týká se to samozřejmě velmi dobře, protože se to týká, takže vlastně my jsme si dělali průzkumy primární a zjistili jsme, že ty firmy fakt primárně zajímá kapitál, který je digitálně zapsaný někde na chainu a propoje se zákazníkama. To je famózní řešení, protože to šetří marketingové náklady. No a co je to věc, když jsme se jich ptali, kde bychom vlastně byli schopni vlastně si vyrovnat ty závazky, tak oni všichni, ty firmy, souhlasili s tím, že si vlastně ponecháme jejich tokeny. No, to znamená, že na trh oni dají, řeknu třeba, 70-80% vydaných tokenů, ale 20-30% zůstane v platformě. Na těch 80 nebo 70% těch tokenů navážou 100% kapitálu, takže ten projekt lze financovat. Ale nám zároveň zůstává těch 20 nebo 30% tokenů. Takže v momentě, kdy ta firma dokončí ten projekt, tak my samozřejmě ty tokeny buď obchodujeme, nebo je dáme do rezerv. No a ty rezervy, nebo ten obchod, nebo ty finance jsou zkrátka nás, token holdrů. Takže si z toho samozřejmě vyplatíme podíl. Proč jste Richarde Xixio založil? Máš na to minutu. Jo, dobře, mám na to minutu. Xixio jsem založil, protože mě na to úplně popravdě upozornil mě na to můj partner. Hodně jsem se vztekal, protože jsem se to musel učit a chtěl jsem přijít na to, jak to udělat. A založil jsem to proto, protože jsem viděl příležitost a také současně jsem cítil možnost vlastně být u něčeho úplně nového a získat kapitál. To byla původní myšlenka, získat ten kapitál. A když jsem viděl, jak je to nesmírně náročný proces a jako si nejvíc jsme ze začátku byli, tak jsem najednou začal objevovat, že tam je daleko víc zajímavějších věcí, než získat ten kapitál. A vlastně... To už se všechno naučil a učíš dál, jak jsi řekl na začátku. To se teda zdaleko všechno naučil. Ten proces to, co jsi naučil, to jsi naučil a učíš se dál. No, to by asi všichni. Jo, jo. Děkuju. Jak nejlépe přesvědčit investora, který má volné prostředky k investování, ale který preferuje investice do standardních investičních nástrojů, jako jsou akcie nebo fondy? Ptá se Hinek. Tak se zeptejte na toto. A kam byste dal peníze? Michale, kam bys dal v tom peníze? Pojďme si to zahrát. Pojďte, pojďte, jsme se hodně připravili. Michale, kam bys si dal peníze? Kolik potom peněz? A to je záludný, dobře. Tak řekněme třeba milion korun. Já ti můžu říct, kolik mám peněz. Ne, to neříkej. Hrajeme. Ne, jo, ty nemůžeš říct, kolik máš peněz. Jo. Klidně, tak kolik máš peněz? Kolik chci investovat peněz? Tak já chci třeba investovat, nebo můj nějaký investiční budget, rozpočet je milion korun. Dobře, a kam by si to dal ty podle vlastního uvážení? Já bych se s někým poradil, kdo investování rozumí. A nechal bych si, poslechnul bych si názory lidí, kterým věřím, kteří vím, že třeba vybudovali firmy, sami investují, abych věděl, jaké je jejich chování. Samozřejmě to jejich chování bude jiné než moje, protože každý jsme v tomhle tom trošku jiný. A potom bych... se díval po různých možnostech, které já beru v tom světě alternativ nebo zajímavých nebo inovativních a tam bych hledal třeba to, co nabízí něco. Prostě to mi nemůžeš říct, jakože to je tak složitý, já mu vůbec nerozumím. Já se tě zeptám, do čeho by si investoval? Tak ty přece já bych investoval, já bych rozložil, jak investuju možná. Já mám svoje portfolio, které je v klasických tradičních cenných papírech, něco je v nemovitostech, něco je v komoditách, něco je samozřejmě v Xixiu a v tokenech. Já ti pořád nerozumím. Teď si představ, že nemáš s kým se radit. Radíš se mnou. Dobře, jo? Poraď mi, Richarde. Dobře, takže hele, máš možnosti. Akcie, zlato a digitální aktiva. Máš tyhle ty tři možnosti. Dobře. Co si vybereš? Nechám si poradit. Co si myslíš, že bude dneska dělat akcie? Jak teda, ale trhy jsou tam, kde jsou. A prosím vás, můžete myslet na někoho jiného. Jseš moc odborný.
akcie jsou samozřejmě v tuhle tu chvíli v depresi a asi není, sám za sebe se svým know-how a přes 20 let ve financích bych se dneska na akcie díval jenom z nějakého úhlu pohledu, které jsou zajímavé cenou a zajímavé svým příběhem. Prostě se budete mít takovýhle klienta, fakt to zabalte, to nemá smysl. Má to smysl. Fakt, jo. Já možná pak zareaguju, jak bych to nabízel, já. No vidíte to, tak se právě... No, a... Zlato nějak mě neláká, nic mi neříká. Co jsou digitální aktiva? Nebudu mít zuby z toho. Třeba. Digitální aktiva. A ještě k těm akcím. Co si myslíš, že když teď stojí ty podniky, co to udělá? Nebudou prosperovat tak, jak prosperovali. Znamená z nějakého střednědobého, možná déle dobějšího pohledu, podle toho, jak dlouho krize bude trvat, jak bude hluboká, tak to nebude dobrý. Takže by se... Některé podniky zkrachují. Některé podniky přežijí, je to i o těch oborech, které prostě v téhleté době... Takže to trochu ruleta. Nevím, jestli ruleta. To záleží na tom, jak to člověk potom do detailu chce studovat nebo nechce. No. Aha. No, a já ti vysvětlím, se zeptám na to, co je ten digitální token. Jo? Ten digitální token má jednu velikánskou výhodu. Když si ho koupíš a zapíšeš ho prostě někam do nějakého prostoru, který není vůbec závislý na té ekonomice, tam pořád bude mít tu hodnotu, na kterou jsi si zapsal. Tam řekl klasický příklad. Když si teď koupíš v této době token, který je emitovaný na barák, představ si, že já vystavím 100 tokenů a 100 tokenů znamená 100% baráku. Jo? Ty si koupíš ten token toho baráku za nějakou cenu. Máš ten token. A máš jistotu, že vlastníš jednu setinu toho baráku. Chápeme? Chápeme. A teď ten gól. Je úplně jedno, kolik ten barák kdy bude stát. Pořád máš jednu setinu. Když si teď zainvestuješ do akcie, tak je to ruleta. Buď ti to klesne, nebo se zvedne. Ale nevíš vůbec, co dneska ta ekonomika udělá, protože vůbec netušíme, jestli vir tady nebude v září, nebo tady nebude v srpnu, nebo se to nebude opakovat, anebo ta ekonomika třeba nebude zastavená do prosince. Souhlasíš se mnou? Víš to nebo nevíš? Nevím. A já to taky nevím. U toho tokenu víš stoprocentně, že vždycky bude vázaný na setinu toho baráku. A co se týká zlata, myslíš, že poroste nebo poklese? Nebo poklesne? Zlato, co vím a znám, tak dlouhodobě je schopno držet hodnotu, ale nikdy jsem nespekuloval na poklesy a nárůsty. Ale já jsem se bavil s odborníkama a zjistil jsem jednu zajímavou věc, že podle nich je teď doba vhodná na to, aby se kupovaly jenom dvě věci. Zlato, přesně jak jsi to řekl, protože to dává smysl historicky a tak dále, pro uchovávání nějaké hodnoty, protože asi zřejmě vždycky, když budeš mít to zlato a někdo ukočí ten chleba, i kdybyste ztratili úplně peníze, tak ukrojíš toho z toho zlata a prostě dostaneš za to ten chleba. To tvrdí jako většina lidí, zejména židi třeba. A ten token, který máš navázaný na skutečný majetek, který opravdu říká, ty seš opravdu šéf tohle majetku. Ten for, co je. Ta akcie na to není totiž přímo navázaná. Když ta akcie ztratí tu hodnotu, tak se může stát, že se zavře ta firma. Ale víš, se for, že for té firmy je v tom, že ona není navázaná k majetku té firmy. To znamená, že ta budova může spadnout do nějaké exekuce a ty se tomu nikdy v životě nedostaneš. To je ten rozdíl. Ten token je přímo navázaný na ten majetek a ty ho zkrátka jednou provždy máš, tečka. I kdyby se ta firma zavřela, i kdyby se zničila, tak pořád máš ten token. A pořád ho držíš a pořád jsi jeho majitele. Takže asi proto. Dobře. Mně se na tom líbí ještě ten decentralizovaný svět, kde opravdu nezáleží na tom, tak jak si to říkal, co se děje kolem. A záleží to na mě, na možná stačí jenom v tom, co mám v hlavě, protože to jsou nějaká hesla. Nemusím nic nikam převážet, přenášet, nemusím mít nic na papíře, ale k tomu svému majetku, který je vázán v té digitální podobě na ten token, nebo na zkrátka digitál, tak se k němu prostě jsem schopen dostat odkudkoliv. Ale a mohli bychom to teď ukázat jako profík, že by si se zeptali, já budu teď klient. Já budu ten nepříjemný. Tak ukaž. Dobrý den. Já ti to řeknu rovnou, jo? Mám milion, jsem milionář a chtěl bych si něco pořídit. A fakt jsem nepříjemný klient. Tak to zkus. Jaký je tvůj cíl s těmi investovanými penězmi? Udělat z toho 10. Z 1 000 000. Takže vysoké zhodnocení. Ano. Dobře. Na vysoké zhodnocení... Počkej, teď si mě dostal někam, když jsem vůbec nechtěl, ale pěkný, dobře. Na vysoké zhodnocení tady asi nebudeme v té oblasti konzervativních produktů, jako jsou ty, které nám nesou v procentech ročně. Jestli to má být 10, ještě za jakou dobu to má být 10? Tak radši bych to se nekračil.
a s nejmenším rizikem, pokud by to šlo. Takže pokud to bude horizont nějakého roku, dvou let, tří let, tak se musíme dívat prostě do světa, který je dynamický. A mohou to být startující firmy s potenciálem. Může to být nějaká privátní investice do těchto firm, neveřejná. A nebo to taky může být nový svět, který je vázaný na nové technologie, který je tak dynamický a rychlý, že dokáže zhodnotit peníze o násobky, protože staví od začátku až do fáze projektu a víš. Já z toho mám úplný strach, pane, víte. Prostě ten milion, jako to, jsem jako na to dlouho vydělával, to. A můžete mi to jako nějak vysvětlit, teda, kam bych to jako teda měl dát, takže jako starý svět, kde to jako neuvidím, jo? Jako to někam dám, jako jste říkal, že to ještě nějak uzavření, no to se mi teda vůbec nevím. Jakože tam ten milion dám, někdo to uzavře, já už se k tomu vůbec nedostanu, nebo jak jste to myslel? Hedge fund nebo privátní investice je samozřejmě uzavřená tomu veřejnému trhu. Není to prostě veřejně obchodovatelný cenný papír. To vůbec nechci. Co tam je jinýho? Jinýho je tam to, že jste u projektu, který, do kterého vidíte samozřejmě, jste v menší skupině investorů. A? Čtete business plán, znáte příběh toho projektu jako takového, znáte lidi, kteří jsou kolem toho projektu. A? Díváte se na to, jaký je výnosový potenciál. Tomu samozřejmě může odpovídat i riziko, pokud jde o něco nového. Uh-huh. Právě s tímhletím velkým výnosovým potenciálem a potom se na základě toho rozhodujete, jestli je to... V podstatě pak už je jedno, jestli to má formu klasického cenného papíru anebo digitálního aktiva. Protože se zpátky vlastně vracíme k tomu příběhu, který má potenciál takhle vysokého růstu hodnoty a je vlastně jedno, v jakém, protože to je to podkladové aktivum, v jakém prostředí jsme. Michale, já bych ti ten milion nedal, ale pojďme dál. Děkuju ti. Ale jako, jak jsi mě tam navet, jo? To není tím, jeho jako nemám, že? Ale prostě, jak jsi mě tam navet, protože chápu, to je to moc jako narychlo, jo? Ale tam je jako pro mě, teda, co jsem tam cítil pocitově, nevím, jestli se to cítili vy, jo? Taková ta zašmodrýchanina a muchlanina, kdyby si mi tam třeba řekla, hele, ty nové firmy, které jsou, tak jsou navázané nějaká digitální věc, kterou vidíš transparentně někde v apce, tak to by mě jako asi podle mě zaujalo. A pak by mě zajímalo, kdybych se třeba na ně mohl přijít podívat. Jo. Že by to nebylo mě osobně takový to, hele, koupíš si tady akcie nějaký firmy XXY, tam někde ve Skotsku, někde v Tantárii, prostě kde jsou kozy, já vůbec netuším, prostě neumím skotsky. Jo, ale kdyby si řekl, je to tady v Čechách, je to takhle a tohle a můžeš tam třeba jít podívat. To by mě možná jako zaujalo. Že se podíval na webovky, na co tohle to, podíval bych se na mapy, na Google, jestli existují, na nějaký rejstříky, mrknul bych se na ty lidi a třeba bych mohl jako vidět takovýhle workshop, který online něco, to by mě jako zaujalo. Dobrá. Ale hezký, hezký. Prosím, prečo nezavedete nákup tokenu za 100 eur? Aby se stala vaša firma ludovou a naozaj přinesla bohatstvo ČSR. No, právě protože nechceme být ludovou firmou. 100 eur je částka, o který lidi můžou přijít. Za to si kupte kryptoměnu, protože ona vlastně umožňuje vlastně podobnou věc. A je to spíš takový jako risk. Tam těch 10 000 korun, to je minimální jako investice, protože my cílíme na lidi, kteří to fakt s investicema myslí vážně. Protože 10 000 je taková pomyslná částka pro běžného, řekněme, investora, kdy si to jako fakt rozmyslí. Já sám jsem zažil xkrát dobu, kdy pro mě 10 000 byl obrovský peníze. A takže velmi dobře vím, že na to, aby je člověk dal, tak si fakt jako minimálně co, tak si přečte prostě věci, najde si to na Google, třeba nám napíše, nebo se podívá tady na workshop. Zkrátka hledá ty informace a opravdu jako naplňuje tu formu toho, té důvěry. Jo? My jsme na trhu třetím rokem, což neznamená, že jsme během té doby neudělali spousty nepopulárních věcí, které spoustu lidí nevěřili. Nerozuměli, pardon. Jo? Jsme tady, jdeme dál a prostě vidíme to krásně, jak se nám to spojuje. Takže 10 000 korun je prostě minimální hranice a taková zkrátka je, protože jsme díky průzkumům zjistili, že pokud bychom tu hranici dali menší, tak vlastně ty lidi by možná potom dělali tu věc, že by se tolik ty informace nezjišťovaly. A vlastně jakoby
mohlo by to paradoxně způsobit úplně obrácenou věc. Hmm. Jo? To znamená, míň informací, věcí, očekávání za míň peněz, to může být komplikace. Ne, tam je minimální hranice. Zkrátka, pokud to ten člověk myslí vážně, tak prostě musí dát a splnit alespoň tento základní parametr teď. Jasné. Jak dlouho trvá od platby za token k zápisu tokenu na můj účet v závorce profil, od kdy jsem majitel tokenu? Mm-hmm. Takže doba zápisu, kdy se mi to zobrazí. Michale, řekni to, to já se teď můžu chvilku směru. Dobře, říct, já? Ne, já klidně můžu. Tak, ten celý proces v podstatě funguje způsobem, zaregistrujete se na stránkách Xixojo, jakmile projdete zadáním vašeho e-mailu, vašeho telefonního čísla, můžete si zakliknout dvojí autentifikaci, kterou doporučujeme, je tam SMS, je tam e-mail, potvrzující e-mail, potvrzující SMS, tak se dostáváte do standardního bankovního režimu, kdy se ověřuje vaše identita, to znamená, procházíte procesem, kdy skenujete nebo fotíte, pokud máte chytré zařízení, doporučuji, všechno se dá udělat v telefonu, vyfotíte občanku z jedné strany, z druhé strany, svoje vlastní selfiečko a v podstatě se dostáváte do fáze, kdy můžete nakoupit token. Kliknete na nákup, vyberete si token, dnes je na naší platformě náš token, jakmile budou tokenizované další firmy, tak to své portfolio můžete rozšiřovat dál. A zadáte buď částku nebo počet tokenů, který chcete, odkliknete a přijde vám platební instrukce, kde se zobrazí QR kód. Zase pokud využíváte chytré zařízení, naskenujete QR kód, můžete rovnou zaplatit, jinak je tam platební instrukce, takže můžete zadat příkaz, bude tam platební brána, tak jako to mluvil Richard, aby to bylo ještě rychlejší a pohodlnější. A proti tomu vám do vašeho e-mailu přichází kompletní smluvní dokumentace, to znamená, vůbec nepotřebujeme papír, opravdu jsme v digitálním světě, takže dostanete smlouvu, dostanete obchodní podmínky, dostanete sazebník, dostanete všechno, co potřebujete. A v tu chvíli peníze, abych se dostal úplně k jádru té otázky, plují z vašeho účtu na náš účet, který máme v Monetě. Ve chvíli, kdy toto probíhá, tak už se vám ve vašem profilu a vašem portfoliu ukáže, že se transakce zpracovává. V momentě, kdy jsou peníze připsané k nám, tak se transakce dokončí, ten status vaší transakce je tedy dokončen a potom jde o zápis té transakce a toho vašeho vlastnictví na blockchain. Ten provádíme v dávkách plus minus jedenkrát týdně, momentálně, nicméně celý ten proces bude samozřejmě automatizovaný, abyste všechno viděli v podstatě online. Tak. Krásně. Máme zodpovězeno. Je pro rostoucí firmu užitečné spojit tokenizaci současně s primární emisí akcí, s IPO? Ne, určitě není. Uh-huh. A to je dobrý dotaz. Určitě bych to nespojoval. Mm-hmm. Ale využil bych možná té možnosti, že to jde. To znamená, že opravdu je lze udělat jednu věc. Vy můžete přes IPO vytáhnout prostředky na majetek vázaný akcí, mm-hmm. a z druhé strany můžete přitáhnout likviditu na rozšiřování toho biznesu vázaný na token. Mm-hmm. Jako nespojoval bych to. Určitě je klidně možný, že podle my s tím opravdu počítáme, to Xixo, dobrý dotaz, to Xixo vlastně umožňuje jednu věc. Jo. Vemte si, že dneska, když procházíme vlastně tou transformací, tak se klidně může stát to, že vlastně v tom klasickém akciovém světě, v těch IPO, ty procesy, které tam jsou, můžeme absolvovat ze stejnou firmou, stejnou jako tokenizaci. A pokud ta firma dokáže ten kapitál vlastně využívat a dokáže ho jakoby, bych to řekl, skultivovat, to je to správné slovo, tak určitě bych využil možná obě dvě varianty. Proč? Protože ten akciový trh má jeden rozdíl mezi tím tokenizovaným trhem. Rozdílnost vlastně, je to rozdílnost cílových skupin. Ten akciový je ryze profesionální, je svázaný regulativama, pro někoho je, pro někoho není důvěryhodný. Každopádně je za ním nějaká historie a tak dále, je tam nějaká důvěra, takže to samozřejmě nosí, to fajn. A ten tokenizovaný vlastně zase dokáže na sebe vázat ty klienty, to znamená, tady máte ty fundovaný investory, máte ten
řekněme, svět profesionální. Ano. A tady můžete mít ty investory, kteří jsou tokenizováni, můžou být i třeba někteří duplicitní, můžou být samostatní. Ale je na to navázaná likvidita a ty doporučitelé, tokenholdři a zákazníci. Jo? Takže ono se to ku podivu může fakt krásně doplňovat. Určitě by to na sebe navázal. Ale můžete jít vedle sebe, nebo to na sebe může navázat tam, kde se najdou ty přidané hodnoty. Určitě. Není to vyloučené. Určitě. Bude v budoucnu možné na burze SIXFIX kupovat akcie za tokeny a obráceně? Akcie za tokeny a obráceně? Teď nevím, jestli jsou myšleny naše akcie, nepředpokládám, a jiné akcie budou na svých vlastních burzách. Já s touhletou variantou, jako to je dotaz, na který jsem jako nepřemýšlel, je to asi tak jako podobný, pardon, že to jako ten příměr, je to jako kdybych řekl, můžu si teďko na Apple koupit tlačítkový telefon? A já bych řekl, že asi to je vyloučený. Jo. Pro mě ta akcie reprezentuje zkrátka starý svět, navázaný svým způsobem na papír. A ten token je podle mě chytrý svět, který je navázaný vlastně na hodnotu, což je flow té firmy, rating a její zákazníky. Typickým příkladem vlastně takové tokenizace je vlastně třeba WhatsApp a jeho koupy Facebooku, kdy vlastně klasickým způsobem je absolutně nemyslitelný, že by někdo mohl spočítat, že by vlastně mohla ta transakce proběhnout za tak obrovský peníze. Jediným způsobem, jak to lze udělat, je, že si naceníte klienta, který na toho WhatsAppu máte, protože ten WhatsApp zkrátka nevydělává ani korunu. A ta monetizace vlastně vychází potom z předpokladu něčeho, to znamená z toho targetu, z toho impactu, který vlastně získáte tím, že vlastně přetáhnete tu věc. Já nepředpokládám teď momentálně, že by se na burze SIXFIX obchodovaly akcie, jako nevidím v tom zatím důvod. Jasně. Ale třeba ho tam uvidíme za otázka čas. Je přesně možná taková vizionářská, protože ono je to i naopak, jestli si vlastně dokážeme představit, že by na pražské burze nebo na New York Stock Exchange byly jednou tokeny, jako jsou, nebo no to jsou, Binance třeba. Jo, takže, ale spíš jde o to, že my už teď jdeme z té makrovize, která byla do té exekutivy. To znamená, že fakticky už dneska to padá na tu exekutivní fázi, protože dneska už opravdu, řekněme, jsme kousek od toho, kdy začínáme registrovat firmy, ale jak jsem řekl na začátku, když někoho registrujete, tak mi za to musíte dát a on vám za to má dát peníze. Jo, to znamená registrovat někoho zdarma, protože vám za to dá někdy až v budoucnu. To je nesmysl, kde se biznes nestaví. A proto vlastně to je ta unikace, to je to know-how, o kterým jsem se bavil. Teď už jdeme spíš z této otázky, té vize, opravdu do toho řešení. Jo? A tak. No. Děkuji. Ako dlouho trvá konverzia tokenu na menu? Takže beru tu otázku jako, chci si koupit za české koruny, eura, jakoukoliv měnu, token, a nebo chci potom token zlikvidnit. To znamená z tokenu dostat zpátky koruny. Ta transakce je v podstatě velmi rychlá. Jde tam o ten zápis na blockchain, u kterého jsem hovořil o tom, že to pár dnů tuto chvíli trvá, nicméně v tom automatizovaném procesu to bude a na burze, předpokládám, to bude velmi rychlé. Nutno k tomu podotknout, protože ta otázka trošku míří, nebo já ji tak vnímám, k likviditě. My v tuto chvíli prodáváme náš token, burza SIXFIX, která tady byla jmenovaná, je plánovaná na rok 2022. To znamená, v tuto chvíli tokeny prodáváme, tokeny držte, tokeny nabývají na hodnotě, tak jak naplňujeme business plán, nicméně připravujeme takový předstupeň burzy, kterému říkáme order book, kde bude možnost samozřejmě ten token v nějakých případech párovat nabídku s poptávkou a zlikvidnit, ale ta otázka, která se týká té doby konverze, tak v tuto chvíli nějakou dobu trvá, nicméně bude automatizovaná. Jestli jsem odpověděl, Richard. Automatizovaný proces. Jak je momentálně naplánovaný roadmap platformy KSIXOYO, cirka časová osa a milníky? Jsou naplánovány po měsíci, jsou naplánovány do dubna roku 2023. Každý ten milník je navázaný na přesný objem vybraných prostředků a na index, který ten daný měsíc ukazuje. Když vynásobíte index v daném měsíci z počty prodaných tokenů, tak vám vyjde majetek SIXOYO. Ten majetek SIXOYO máte buď v penězích, to znamená máte je na fyzických účtech,
a nebo jsou proinvestovány do vývoje toho Xixoja. Ještě druhá část té otázky můžeš ještě jednou přečíst. Já už jsem jí vrátil, ale byla to roadmapa. Jo, a roadmapa. Mm-hmm. Teď přichází situace, kdy vlastně na tom prvním caseu, to je přesně to podle mého názoru, na co vlastně ten trh jako čeká. Ale prosím vás, je důležité taky si uvědomit jednu věc. Jedna věc je vlastně vyjet ven s produktem, tak aby ty lidi, a to je dneska vidět, prostě se toho chytli a zvětšovalo se to. A druhá je mít vůči tomu respekt, abychom zjistili, jestli jsme dostatečně stabilní na to, abychom ten tlak ustáli. Mm-hmm. A taky zjistili, co vlastně je to první, co ta firma má získat, když začne tokenizovat. Ano. To znamená, spustí tu formu té registrace. Mm-hmm. Jo? Podle mého názoru tohle je otázka maximálně měsíců. A teď neřeknu kolik, protože to může být paradoxně za 14 dnů. Takhle, my ten case máme hotový. Jo? Je hotový prostě. Ano. Je hotový, dá se v podstatě implementovat, v podstatě velmi rychle se dá implementovat. A nicméně to, co jako my řešíme v té roadmapě, je, že vlastně toto je první věc, která je fyzickým produktem, který ta firma může takhle vzít a může ho uchopit. Na tom okamžitě ten člověk pochopí to cvak, řekne si, aha, to je ta první věc, proč se to vlastně děje. A znova opakuju, už je to dneska po třetí, je to know-how. Takže se vším respektem ty 3 roky, co jsme se k tomu dostávali, proto vlastně už dneska dáváme i přístup lidem, kteří sem přichází do strukturu Xixoja, kteří chápou to, co se vlastně tady děje. To, co odděluje vlastně ten klasický svět, kde máte ty věci tak trošku jako zašmodrchaný někde v rejstříkách, papírech, nějakých databázích, nějakých ITáků, nějakých úřadů, tak se dává vlastně na ten chain. Jo. A to je ta první věc, takže ta roadmapa dneska je naplánována, co se týká výběru kapitálu, pouze do dubna roku 2023. Tam to končí výprodejem posledního tokenu. To je přesně nadizajnovaný proces. A v tenhle moment už jsou ale zároveň funkční ty moduly. Už vlastně jsou tam registrovány ty firmy. To teď uvidíte ten proces. Říkám, ty moduly jsou hotové, jsou nadizajnované, teď je jenom otázka opravdu jako namyslet, zaprvé, komu umožníme ty první registrace, jestli to vůbec umožníme veřejně, to znamená, jestli to dáme na web a řekneme, tak a tady se registrujte každý. Já řeknu ten důvod, proč. Dneska to vidíte, jak automaticky ty lidi přišli na to, že když vlastně ta firma se s ní něco děje, tak vlastně může vydat ten voucher. Všímáte si, co to spustilo? Kde kdo vydává vouchery? Kde kdo bude nabízet vouchery? Je to absolutně neregulované. Ty si koupíš nějaký voucher a všude je napsáno, když si koupíš voucher a firma zkrachuje, zkrátka si přišel o peníze. Jedna věc je teda, kdo si takovou věc bude kupovat, ale dejme tomu, jo? Pokud tě budu znát, což můj hospodský, mám tě rád, dám ti ty peníze, ty mi za to dáš, ještě tomu rozumím. Když mi řekneš, hele, já jsem firma Topím se, já jsem teda měl xkrát jako dobu, kdy se mi topila firma a bylo to v pořádku, protože jsem se tím naučil, jak to mám vlastně správně dělat, nikdo mi peníze v té době nedal. Ale vouchery se vydávaly. A teď v této fázi vy vydáte něco, čeho se můžou začít chytat ty firmy, které se topějí. A to nevím, jestli úplně chceme. A to nevím znamená veškerý respekt k tomu, co jsme celý ty roky tady budovali. Takže teď vlastně prochází diskuze tady s vedením společnosti a lidma, kteří to exekují, o tom, kdy a co vlastně dáme. Takže začátek roadmapy, a to bych upřesnil, je ta první exekutivní funkce. Protože dneska můžete kupovat jenom ten token. Vy ho můžete vidět, on vám indexuje. A teď je dobrý tam vidět ten case. To znamená tu první firmu, která tam přijde a řekne, já jsem si koupila toto, protože a tady vám za to dávám peníze. To uvidíte brzy. V jakém časovém horizontu plánujete, že se platforma Xixoja stane plně funkční burzou tokenů? Samozřejmě, že firmy mají velký zájem o tokenizaci, získávání kapitálu, ale jak predikujete zájem investorů se tohoto způsobu investování účastní? Mm-hmm. Ano, máte pravdu, zájem těm firmem je téměř 100%. Říkám téměř, je 100%. Je 100%, protože ku podivu ta firma nemusí se tokenizovat celá, může se tokenizovat jenom část, takže vlastně to má vlastně ambici vyzkoušet úplně každá firma, je to logický. Co se týká burzy, to je jenom jeden z modulů toho Xixoja. Ta burza vlastně jenom dělá to, že vlastně nakupuje a prodává přebytky, prostě zbytuje se, prostě to burza, jako když někam dáš, prostě urodilo se mi víc zeleniny, tak si to tady koupíš prostě a pokud je poptávka, tak potom přijde.
A druhá věc je, ten roadmap je napsaný na 7 let, je to do roku 2027, úplně plná, plnohodnotná platforma a její výstavba je ukončená tak, jak je naplánovaná v dubnu roku 2027. Jo. To je vlastně kompletní modulární systém, který je plně funkční, to znamená, že do ní přistoupí firma, projde tím procesem, může v něm komunikovat, může odprodávat a obchodovat s tokenami a může vlastně jakoby na té burze z toho taky pochopitelně vystoupit. Jo. Mm-hmm. Takže je to na 7 let vlastně naplánované. A ještě ti tam doplním, jak predikujete zájem investorů, teď neberu tu tokenizovanou firmu, aha, ale toho koncáka, se tohoto způsobu investování účastnit proti těm klasickým tradičním? Tak je to dneska vidět, je to vidět, ale je to prostě všechno o důvěře. Jo. Je to vlastně vidět na tom, co dneska logicky ty firmy dělají. A podívejte se na to, co se v reálu děje. Že jo. Ta firma, když vlastně chce směnit ten kapitál, tak dneska ku podivu nejde do banky. To je nic asi nenormálního. Mm-hmm. Že? Ta banka vlastně nemůže dneska nic uvolnit, protože prostě ta firma vlastně nefunguje, že jo, a dávat peníze další do nefunkční firmy. Kdo jim může věřit, jsou vlastně zákazníci a proto to asi sami vidíte, že se vlastně dneska intuitivně to flow těch firm namířilo na ty zákazníky, kteří jsou vlastně fanoušci typicky na těch sociálních sítí. Takže dneska se děje to, že ta firma vydá ten voucher a pro ní, co je udělá, že to nabídne těm fanouškům prostě na té sociální sítě. To je primární věc. Proč by si to měla koupit? No logicky proto, protože když třeba ten token bude vlastně obdobou voucher, jediný rozdíl tam bude, že vlastně bude zapsaný na tom blockchainu, protože to je fakt důležitý detail. Jako jedna věc si vydat papír a říct, hele, já ti za to někdy něco dám, ale možná vlastně ne, já nic ti vůbec negarantuju. A druhá věc je vystavit ten voucher, ale fakticky tu transakci zapsat na ten chain. Mm-hmm. Ale bylo zcela jasný, že si ten voucher dostal, že ho fakticky máš a že i kdyby náhodou došlo k tomu, že ta firma klekne, tak je třeba vázaný na značku té firmy. Jo, protože kdyby náhodou třeba stalo se to, že já nevím, nějaká firma, já to zmiňuji třeba Morá Kofolu, tak kdyby náhodou se něco stalo nejbůže s Kofolou, tak prostě když ji navážu na ten brand, tak prostě já jako fanoušek prostě mám téměř jistotu, že už přežila převrat a tak dále, tak zkrátka, i kdyby náhodou ta továrna skořila, ta značka tam pořád je. Je to vlastně to, co říkal vždycky Bezos, říkal to Jobs a lidi před ním, že vlastně jediné, co vám zůstane, když vám skoří továrna, je značka. Takže vlastně dneska se děje topicky ta věc, že se vlastně váže k těm zákazníkům. Ten důvod, proč by si to měli kupovat, je protože prostě to používají, protože to mají rádi. Mají rádi tu značku, ten produkt a ví, že ji budou kupovat. Já prostě budu vědět, že do smrti budu kupovat Kofolu, když bude. A ona na to hezky navazuje další otázka. Plánujete nějaký, byli jsme u té sítě, četovací kanál investorů s nebo bez zainvestovaných prostředků? No, na tohleto právě slouží modul sociální sítě, aby ty lidi se tam vlastně mohli potkávat, aby ty věci se tam mohly jako diskutovat. Samozřejmě tohleto je věc úplně typická, kterou vlastně já osobně řeším vlastně úplně od začátku toho Xixoja, protože zjistíte, že když třeba Bezos zakládal Amazon, tak oni zjišťovali zajímavou věc, a to je, že když tam začali dávat knížky, tak aby se ty knížky prodávaly, tak vlastně měli pocit, že by tam vlastně měly být recenze. A poprvé, co tam udělali, tak tam dali recenze těch uživatelů. No, ty uživatele tam začali psát prostě úplný blbosti a prostě i někdy jako to fakt jako dost hejtovali a tak dále. A vlastně to vůbec neodpovídalo té kvalitě, prostě byl to jenom jejich pocit, nebo prostě se naštvali, nebo něco podobného. To je v pořádku, protože tam vlastně nebyl ten rating a nebyly tam další věci. Že? Potom přišli na to, že byl proces, že to začali mazat. Ale v finále potom to začali nějakým způsobem spravovat ty skupiny, pak to začali, dneska už to spravují boti a tak dále, třeba vulgární výrazy dále, proč a tak dále. Určitě to plánujeme, proto vlastně už dneska jedno z těch řešení, které hodláme do toho Xixoja implementovat, je sociální sítě, nebo aspoň ten začátek se sociální sítě, jste to nazvali chat. Já ještě navážu možná právě tím chatem, jinak dneska už v podstatě funguje prostředí, když přijdete na platformu, nebo respektive přijdete na naše stránky xixoyo.com, tak tam uvidíte v pravém dolním rohu tři tváře, krásné tři pány, Honzu, Martina a Petra, kteří vám odpoví na jakýkoliv dotaz, něco tam máme automatizované, na něco odpovídají samozřejmě individuálně, pokud to jsou nějaké složitější nebo komplikovanější dotazy. Každý den dostáváme desítky dotazů, to znamená, ta platforma v tomhle už je velmi živá. A další věc, kterou připravujeme, jak pro obchodníky, kde jsme vlastně začali, tak ale i pro klienty, je knowledge base, znalostní báze, kde v podstatě budeme zhromažďovat a už dneska skládáme
ty vaše časté otázky, tak abyste se v nich velmi rychle byli schopni zorientovat i bez naší asistence, ale tu asistenci od nás samozřejmě také máte. Takže tolik jenom doplnění k tomu, že chatujeme v podstatě už dnes. Ale ta otázka mířila spíše k té síti a bude fajn, když ji nabídneme. Když dnes hypoteticky koupím tokeny XIX a za rok se změní moje finanční situace, bude možné je zase jednoduše směnit zpět za fiat? To je samozřejmě záměr. Mm-hmm. To je záměr podobně jako zlato, který je vázaný vlastně té jakoby demografické zvyklosti. Mm-hmm. Prostě když vidíš zlato, tak ho můžeš směnit. A token, ano, on je vlastně vázaný jako hodnota k udržení hodnoty. Mm-hmm. Takže ano, určitě. To je jeden z principů úplně základních mm-hmm. vlastně té tokenizace, protože je to vlastně efektivní směna digitálních aktiv. Mm-hmm. Jak jsme zmínili tu směnárnu, v podstatě to je ten nástroj, než bude burza, v rámci kterého se ta vaše případná nabídka, pokud budete token mít potřebu z nějakého důvodu odprodat, tak my potom budeme umět na druhé straně buď párovat se sebou, anebo s někým, kdo bude mít zájem ten váš token odkoupit a zlikvidnit. Jak si mám finální produkt k Sixovi představit? Jo, tak odkud bychom začali? Máme před sebou do rána dost času, takže můžeme začít. Finální produkt si můžete představit velmi jednoduše, vlastně podobně, jako ho znáte dneska. Kam jdeš pro peníze? Kdo ti spravuje peníze? Mm-hmm. Kdo? Mě. Mm-hmm. Kde máš uložené peníze? Kde mám peníze? Někde na svém účtu, už je dneska vidím tady, jsou v bance a někde se pohybují po světě. Jsou v bance. Jo? Takže si představte jako aplikaci banky. Mm-hmm. Jo? Kde máš svoje akcie, kde máš svoje aktiva? Zase na účtech, bankách nebo u obchodníků s cennými papíry. Tak si můžete buď představit, to jsou digitální aktiva, mm-hmm. tak si můžete představit digitální trezor, což je vlastně zase aplikace. Jo? Když jdeš na burzu, jak si představím burzu, že vypadá? Burzu myslíš tu klasickou? Nebo tu naší? Já si představuji velmi podobně. Prostě takovouhle burzu. Dostanu se tady na stránky třeba Binance, když půjdu na kryptoměny například, tady novou aplikaci, abych to sledoval. A tam vidím jednotlivé kurzy jednotlivých měn, potažmo tokenů. Každý má nějaký svůj příběh, některé menší, některé větší. A tam jsem schopen v podstatě na kliknutí zaplatit kartou, nakoupit, prodat. Představte si ten token jako zboží. Jo? Představte si ten token jako licenci. Třeba nevím, jestli jste někdy kupovali třeba licenci Microsoftu, tak máte na mé e-shop a máte tam vlastně ten jeden produkt, prostě, že tam svítí ten Microsoft Office. Nevím, co to má, jo? A vy si dovložíte do košíku a zaplatíte ho. Takhle, takhle si představte ten token a teď si představte, že pod sebou máte celou řadu těch tokenů. A ta burza vlastně vypadá tak, že to si vy tam dáte ten token a řeknete, já očekávám, že za ten token dostanu 500. Mm-hmm. A někdo řekne, já dám 490. Mm-hmm. Takhle. Jo. Každá ta věc vlastně je představitelná, protože už vlastně existují. Všechny věci, kterými děláme, existují. Je vhodné si opravdu říct, že my nebudujeme nic nového. My pouze vytváříme v tom ekosystému nový systém, který navazuje na to, jak ty věci fungovaly dodnes. Jen je vážen na tu digitalizaci. To znamená, není tam ten papír a ty procesy jsou super, jsou všechny digitální. Takže si to můžete představit vlastně jako apku. Mm-hmm. Apka je to. Která umí všechno, co umí banky a kapitálové trhy a ten tradiční svět, ale v tom digitálním. To by bylo moc, moc velmi egoistický. Ne, určitě banky toho umí mnohem více. To jako tam, jo, to bych pak, to bylo velmi opatrný, ne. Je to opravdu o tom, že my ty tradiční hráče do toho zapojujeme. To není ambice prostě ty věci dělat znova. To prostě blbost. My se propojujeme. Mm-hmm. Ty banky jsou součást. Jasné. Jak a podle čeho bude token holderovi vyplácen podíl na zisku? No podle algoritmu samozřejmě. Mm-hmm. Ten je jasně nastavený, prostě říká se tomu smart contract, to znamená, že vy, když ten token kupujete, tak vlastně v tom algoritmu správně je nastavená v té smlouvě digitálně napsáno, co se vám vlastně děje a řeknu vám ten proces, jak to funguje. Představte si továrnu, ta továrna
vy zafinancujete, vy si koupíte ten token té továrny. Ta továrna vyrábí prostě, já nevím, prostě tady třeba tuto sklenici a každá ta sklenice, která vyjíždí z té továrny, tak je naskenována a v momentě, kdy vyjede do nákladňáku, ten nákladňák to odveze k obchodníkovi, ten obchodník to dá do regálu a v regálu si to někdo koupí, tak na to pípne tou čtečkou a v momentě, kdy se to zaplatí, tak se vlastně pozná, že ta sklenice vyrobená z té továrny má udělat, ta platba za tu sklenici v té továrny má udělat toto. 20% jde token holderům, rozdělí se to v přesných parametrech, 20% jde na výrobu, 20% jde na tohle, jsou automatický procesy. Mm-hmm. Takže takhle. Jasně, to je výplata podílu na zisku. Kolik je tokenu XIX? Miliarda. Miliarda, kolik obchodujeme, doplním? 700 milionů. Mm-hmm. Rychlá otázka, rychlá odpověď. Můžete prosím odpovědět více faktuálně, fakticky, na otázku, jak predikujete zájem investorů se tohoto způsobu investování účastnit bez vaší emocionální vazby na kofolu a vouchery? Dobře, tak teď jste mě zarmoutili, teda fakt vynechám. Stejně jako se to dělalo teď. Dneska jsme v situaci, že se na nás začínají obracet fondy. A já začínám zjišťovat, že ten fond, protože my, všimněte si jednu zajímavou věc, my jsme do dneška nepoužívali žádnou reklamu. Pouze tenhle workshop, který je rozsegmentovaný mezi známy. Viděli jste někde reklamu na XIX? V nějakém časopisu nebo někde? Viděli jste to? Někdo z vás viděl? To je zajímavý, že? My vůbec nepoužíváme klasické prvky, kterým se distribuují jakýkoliv produkty nebo služby. Vůbec žádné. Ten důvod, proč to takhle děláme, protože to roste organicky. Roste to organicky a dneska už to roste tak organicky, že vlastně začínáme zjišťovat, že díky té situaci, která je, tak nám přichází fondy. Jedna věc je, že vlastně v momentě, kdy vy máte ten produkt, tak ho můžete nabůst. To je to klasická věc, protože tu informaci někam přineseš. Tady je token XIX a ten dělá toto. Viděl jsi to někde? Neviděl jsi to, Michale, nikde, protože to vůbec neděláme. Všimněte si to. Ten důvod, proč to neděláme, je, že my si tím testujeme ten přirozený zájem o ten token. A přesto každý den se tokeny prodávají. A víte, čím to je? My, když jsem se vlastně dostal do té předchozí, do toho předchozího projektu, tak tohle byl primární důvod, který mě neuvěřitelně zaujal. Ten můj partner vlastně nesázel na marketing, ale sázel na tu hodnotu toho produktu. To už je to, co říkal ten Jobs. Ano. Říkal, že prostě dobrý produkt si vždycky přitáhne zákazníky de facto sám. A mě fascinovalo, jak v tom manipulu se vlastně zvětšovala ta produktová řada, nejdřív pozvolna, a ona vám umožňuje pozvolna růst, a to je taky dobrý, aby se to nepřehnalo. A najednou to udělalo tohle. A ty zákazníci si nás doporučovali sami. A to byl velmi podobný proces. Ze začátku vlastně vy jste začal dělat nějakou službu a to se začíná dít teď. Já jsem vám říkal, že registrace firem, co se týká zápisů a tak dále, to uvidíte sami. Tak vlastně vy ukážete ten první produkt a ta firma udělá aha a smění za to ty první peníze. Jakmile smění ty peníze, tak se to samozřejmě ukáže sama. Takže proč to očekávám je, protože už jsem to zažil. Zažil jsem to na globální úrovni, vím přesně, co to dělá a spouští to, že máte dobře nastavený parametry toho produktu a potom ukážete tu první službu těm, který ho začnou používat. A to teprve teď nás čeká. Takže proto. Jak mi můžete pomoci se získáním kapitálu, prodejem tokenu, když nevlastním distribuční síť? Kolik tato služba bude stát? Individuální podmínky se samozřejmě budou ty firmy uzavírat s obchodníkama. Tam je zajímavé, že když se registrujete do aplikace XIX, tak se zároveň tím obchodníkem stáváte. Ta registrace podléhá běžným legislativním prvkům, to znamená AML KYC, takže je jasný, že ta registrovaná osoba, která se do toho systému dostane, je vlastně validní. A v podstatě na to, abyste stejně ten prodej toho tokenu uskutečnili a získali za to odměnu, tak vlastně musíte o tom tokenu něco vědět, což je vlastně přesně ta věc, o které jsem hovořil před chvilkou. To znamená, že ten kontinuální prodej toho tokenu závisí na tom, jakým způsobem je informovaný ten člověk, který ho vlastně prodává.
Co se týká té sítě, tak říká se tomu podle plánování toho prodeje, tak plánujete takzvaný break-even point, to znamená, že vlastně máte nějaký point, kde vlastně ten proces vlastně jako už relativně funguje, relativně funguje sám. Takže celé tak fixuje je primárně nastavené na tom, že je tam objem těch lidí. Ten lidí, který vlastně si nejdřív koupí ten token a mají zájem na tom ho dál distribuovat. Proč to vím? Protože přesně takhle Fixel postupoval. Nejdřív nebyl vyemitovaný token. Jo? Nejdřív my jsme do toho vložili vlastní peníze, potom jsme do toho začali zvát akcionáře. Takže přišli další akcionáři, kteří do toho vložili další peníze. Viděli ten průběh toho, co se děje, a viděli, jakým způsobem neustále držíme ten fokus, přestože třeba odpadají lidi, nebo zase přichází, nebo se mění tato věc, nebo tak, ale pořád fokus je stejný. Teprve před rokem a něco jsme vydali první token a fakticky jsme ho začali opravdu jakoby prodávat nebo nabízet v prodej v květnu. Takže to je proces. Kolik služba distribuce bude stát, ještě když se vrátím k té otázce? Nemám tu distribuční síť. Pardon, já jsem ještě nedodal. Takže tu obchodní síť vlastně vy máte uvnitř. Takže pokud, tak jak to funguje dneska, máte obchodní sítě, ke kterým přijdete, domluvíte se s nima podmínky a pokud máte pro ně zajímavý produkt, tak oni ho vemou a začnou prodávat. Pokud dneska ta síť umí distribuovat token a vy ten token vyemitujete a ta síť si ho převezme, protože je zajímavý pro ní, to je právě ta podstata taky toho ratingu, jo? Tak vlastně se s ním domluvíte individuální podmínky. Jasně. To bude u každého tokenu trochu jiný. Přesně. Provize, tak. Jo. Tak. Jaká rizika na sebe přebírá Xixojo při výběru a tokenizaci firmy nebo projektu? Rizika související s úschovou těch tokenů, rizika související s logistikou, s tím provozem je tam celá řada rizik, která na sebe přebírá a to jsou také spoplatněná. Samozřejmě ty token holdři, který drží ty tokeny, tak to jsou ty věci, z kterých vlastně jako žijeme. To jsou ty poplatky. A je to zázemí, které k tomu v podstatě dodáváme. Jo. Není to tak, jako že bychom přebírali rizika za ty firmy. Ano, a za ty projekty. Jo, ale teda podotknu, že tohle to byla jakoby první z řešení, kdy vlastně bylo... Jo, to je zajímavý ten proces, jsme si na to vzpomněli. Jedna z těch prvních řešení bylo, že vlastně přebereme veškerá rizika za tu firmu a vlastně budeme dělat to, co dělá IPO, to znamená, my tady budeme ty úředníci, někdo nám teda dodá ty doklady a my budeme ty doklady jako všechny tak kontrolovat, budeme na to dávat ty razítka a pak to budeme registrovat na chain. To je jako samozřejmě hloupost, to bychom se vrátili o 20 let zpátky. Je to prostě v té logistice, je to v tom systému, je to v té operativě. Děkuju. Dobrý den, chápu správně, že omezení nákupu tokenu Xix maximálně za 4 miliony, jestli si dobře pamatuji, takže je to 5, je vlastně pro fungování všeho potřeba, aby token koupilo co nejvíce lidí, aby se co nejvíce lidí zajímalo o fungování tokenu a obchodování, čímž vznikne síť investorů pro následující firmy, které budou tokenizovat. Díky za seminář a hezký večer. Miroslav Dupa. Miroslave, dobrý den, děkujem za dotaz. No, je to vlastně dobře myšleno, jenom bych si dovolil jako změnit tu formulaci těch slov, ona je velmi důležitá. Dneska celá ta strategie je od začátku naplánovaná tak, že vlastně my pouze do prosince tohoto roku umožňujeme těm token holdrům nakoupit víc tokenů než těch 10 000 korun. Ten důvod, proč to tak je, protože dneska vlastně my teprve začínáme uvolňovat ty klasické produkty. A když se vás dneska zeptám, na čem vydělává Xixojo peníze, jo, tak vy mi odpovíte, ale nemáte faktický porovnání. Vy to tam nevidíte na tom Xixojo. Vy to cítíte, teď jsme vám to vysvětlili. Ale v momentě, kdy tam ten produkt dáme, a začneme registrovat první firmy. Ano. Vy okamžitě uvidíte, proč se to děje. Typickým příkladem je zase Elon Musk, který měl první firmu, která se jmenovala Zip2. Tahle ta firma dělala jednoduchou věc. Ta někdy v roce 1993 vzala tehdy už funkční internetové mapy
a prodávala možnost pizzeriím, autosalonům a tak dále svázat její adresu s tou mapou. Zkuste si, to je 30 let zpátky, jo? To nebyly žádný telefony a podobné věci, takže jako, a stejně to prodali. Oni jim prodali tu myšlenku toho, že mají někde, už dneska momentálně, zapsaný v té mapě bod, kde ten klient prostě bude moct tu věc vidět. Už v roce 1999, kdy vlastně byl hype těch internetových firm, a vlastně tu firmu prodal, on už ji prodal, normální prodal, vlastně už ji prodal, on už ji vlastně prodal dřív, teď se nepamatuju přesně. Pak byl PayPal přesně, někde. Pak měl ten PayPal, jo. Ale v zásadě je vidět, jak obrovský exponenciální věc to byla, protože jim ukázal první produkt, za který zaplatili peníze. Dokonce se traduje historka, že ten jeho obchodník, to byly 4 kluci, to byly tehdy, že jo, on byl ještě mladý, tak vlastně ten jeho první obchodník po 3 měsících, kdy jako nabízel tu službu, přišel a zeptal se ho, kam mám dát peníze. A ten Elon mu říká, ty si je co prodal. A od té chvíli byl ten bod zlomu a opravdu začal prodávat, protože přišel na to, jak to vlastně tomu zákazníkovi vysvětlit, aby ten člověk to koupil. Dneska je naprosto normální, že se podíváte a v Google Maps prostě máte tu firmu a pokud ne, tak je něco divně. Dokonce tam máte virtuální prohlídky té firmy a tak dále. Jo. Vemte si, kde to začínalo, je to 30 let, kde to je dneska. Jo, takže vlastně ten první produkt to spouští. Ano. A potom budou přicházet ty další a možnost investovat do dalších tokenů. Já bych řekl, že když teda jako ze 119 firm, 119 firm odpovědělo, že ano, tak bych si dovolil tvrdit, že ano. Že bych asi... Jenom ta otázka šla k těm 10 000, protože mě se upakuje u obchodníků, kteří chtějí, ale já chci prodávat i příští rok za víc než za 10 000 a jde vlastně k té šíři. Víte, o co jde? Já vám... je vhodné si uvědomit jednu věc, jo. Ten token XIX je první token, je navázaný na to XIX, ale první, ale rozhodně není jediný. Ty tokeny těch firm, který tam jdou, tak to je to, co vy jako obchodníci, který se tady teď naučíte s těmi tokeny pracovat, začnete stejně distribuovat dál. Opravdu to tak je, bude celá řada lidí, kteří budou ochotni ten token kupovat digitálně, ano. Ale pořád ty lidské vlastnosti, to doporučení, ta zkušenost, kterou jsme tady hráli, tu scénku, tak bylo vidět, že ty tomu rozumíš daleko víc než já, Michale. Ty jsi v tom celý život. Ty jsi ode mě nekoupil, já o tebe taky ne. Ale, ale prostě jasně, jo, ale ty zvyklosti, ta demografie, o který mluví Pavel Kysilka, prostě že dlouholetý generální ředitel České spořitelny a spousty dalších lidí, ta tady zkrátka zůstává, takže jako... Teď je úžasná, teď je vlastně to, že se to všichni na tom krásně jako ukazujeme si to a ptáme se, jsme ty první. To je skvělý, že? Jo. Takže vy vlastně poznáte potom, který ten token fakticky za to stojí si koupit a který se stojí za to doporučit. To je přece pecka. Můžete vysvětlit rozhodovací mechanismus uvolňování tranche IPCO? No jasně, to je úplně jednoduchá věc. Představte si to na baráku, zase to řeknu na tom baráku. Jo. Máte pozemek, jdete do banky, v tomto případě jdete k nám a vysvětlíte, hele, mám takovýhle projekt, postavím tady ten barák a tady Michal si ten barák od nás na nekonečně dlouhou dobu pronajme a pronajme se ho o 30% ráčně z toho a bude nám každý měsíc to přinášet, řeknu třeba nějaký peníze, nevím. Tak my mu uvěříme a vy do toho projektu vlastně začnete v těch jednotlivých trančích prostě dávat peníze. Co se stane? Ty peníze jdou navázaný účet banky a ta banka, v tomto případě teda navázaný účet XIX, když řekneme. A teprve v momentě, kdy splníte v tom business plánu nějakou tu jednotlivou tranči, tak se vlastně ty peníze uvolňují. Typický. Příklad je, já postavím plot. Jak stavíte plot? Plot stavíte tak, že vezmete ten architektonický návrh, spojíte se s stavební firmou, ta stavební firma přijde a vy řeknete nejdřív ten plot postav, protože já mám tady schválené financování, jak ho postavíš, vystavíš mi fakturu a já tu fakturu vemu, ukážu, že to je postavený, že to splnil a z toho se vyplatí ty peníze. Kdyby náhodou se ten dům nedostavěl, tak vlastně máte rozestavěný dům, ale ten i tak má svou hodnotu a současně máte ty peníze, které nebyly prostaveny do toho domu na těch účtech. A obě dvě ty věci se vlastně zapošlou zpátky těm tokenholderům. To znamená, že vlastně barák se prodá, dneska se to dělá prostě, že se to dá do realitní kanceláře, ta realitní kancelář to nějakým způsobem prodá. Pokud ne, tak existuje druhá věc, a to je to, že vlastně to zabavíte, exekutor to zexekuje, prodá to s nějakou zůstatkovou cenou a samozřejmě se realizuje ztráta, to je součást toho biznesu. Takže se vrací jak ty peníze, které zůstaly, tak samozřejmě ten barák.
Jsem vaším projektem fascinován. Od YouTube pořadu s panem Duškem to detailně studuji. Vaše filozofie vzdělávání se s tímto projektem, na kterou kladete důraz, se pro mě zhmotňuje už po tak krátké době. Děkuji. To znamená, máme tady Hanze, který nás sleduje, který se dozvídá více a více, který se s námi vzdělává. Na to vzdělávání jeden z těch elementů, který jsme zmínili minule. Ale řekl bych to, Hanze, to je jako díky moc, fakt tohle je super vlastně signál, tohle je vlastně ta primární vazba, moc vám za to děkujeme, že jste to tady vlastně řekl, jako nebo jsme to tady prezentovali. A já vám řeknu ten důvod vlastně, to mě nesmírně těší, protože ano, to je záměr. My jsme minulý rok na jaře procházeli jednou z transformací, to je běžná věc u těchto věcí. A vlastně my jsme udělali jednu zajímavou věc, a to je, že jsme uvolnili tu první část těch tokenů. A my jsme tu první část tokenů dali na trh až v květnu, ale vyemitovaná už byla vlastně v listopadu minulého roku. Takže narostly indexy toho tokenu a my jsme ho vlastně prodávali v ten moment, kdy už měl daleko větší hodnotu za cenu v tom listopadu. Takže se první tranše za 20 milionů prodala v řádech dnů v podstatě. Okamžitě se to prodalo. A víte, co my jsme zjistili zajímavého? My jsme zjistili, že ty lidi to nakoupili a vůbec se nezajímali o to, jak to funguje, ale vůbec. Oni se zajímali jenom o to, kolik na tom vydělají peněz. To je famózní zjištění, co jsme za to dostali. A tam jsme si vlastně uvědomili na praktickém příkladu, že takhle to prostě fakticky jako je vyloučený. Protože pokud by ty lidi kupovali ty tokeny jenom proto, že na tom vydělají peníze a nic se na tom nenaučili, tak to nedává fakt smysl. Ten token je primárně nastavený proto, abyste si to koupili. A mohli s tím vlastně růst. Takže se nám množí věci, že člověk si koupí token za 10 tisíc. A fakt za měsíc, za 3 týdny, za 14 dní si koupíš za dalších 30. Protože víc se naučíte věci a víc vidí prostě a víc ví. Teď, co se plánuje, a to je zase se vracím k té otázce, proč predikuju, že bude velký zájem investorů i bez toho, že tady bude nějaká velká reklama. Protože podle mě člověk primárně zjistí na tom produktu, když ukážeme první firmu, která si něco koupí, ale ne tokenizace. Protože jak jsme si řekli, tokenizace je celý proces. Na začátku toho procesu ale začíná ten proces něčím a taky, když jdeš vlastně na IPO, tak přijdeš k právníkovi a ten právník řekne, tak jo, já vám připravím sluní rukavice pro tu IPO. Tady mi dejte zálohu 20 000 korun a já vám připravím první smlouvy. Je to tak? Chápeme to? A to Xixojo to dělá velmi podobně. Ale ten první produkt, který my tam dáváme teď, proto to velmi takhle důkladně zvažujeme. Podle nás to startuje. On opravdu startuje. Takže Hanze, moc díky za ten dotaz. Fakt si toho moc vážíme. Super, že se to vlastně potvrzuje, že tato fáze tam je prostě toho učení se a vlastně poznávání. A doufám, že se nám to bude líbit. Hezká otázka. Viděl jsem video s panem Duškem. Nikdy bych si ho s tokenizací nespojil. Můžete vysvětlit, proč a jak toto vzniklo? Jo, to je super, že jste tohle zmínil. Já se třeba na to video vůbec nemůžu podívat. Nebo můžu se na ní podívat, ale. Vzniklo tak, že Jarda je člověk, který vidí prostě hodně daleko. On zkrátka, a to je právě to tomto zajímavé, že vlastně lidi si zvykli na to, že vlastně lidem ukazuje celou dobu vlastně věci, kterýma je posouvá vejš. Zkuste se nad tím zamyslet. A takže když jsme s Jardou začali o tom vlastně hovořit před nějakou dobu, tak jeho spontánně vlastně napadlo, hele, to je fakt jako zajímavý, mě to přitáhlo, a co kdybychom o tom vlastně jako něco natočili. Jo? A vzniklo to vlastně v tom období, kdy to bylo někdy minulý rok, kdy přišel do banky a volá mi a říká, hele, zpět. Bylo to v období, kdy já jsem mu do divadla jako kamarádovi přinesl knížku, kterou jsem napsal. A on potom přišel za mnou a říká, Richarde, hele, já ti něco řeknu, jo. Ono jako mě hodně lidí dává knížky. Já fakt se poctivě snažím prostě všechny ty knížky přečíst. Ale některý fakt nejdou, tak jim opravdu řeknu, hele, nezlob se, ale jako já to fakt jako nedám, jo. A říká, a ta tvoje byla zajímavá v tom, že já jsem ji přečet okamžitě nové čtivý. Já říkám, no tak to jsem rád, že se mi to líbilo, to je fakt pro mě podsta, děkuju mnohokrát. No a potom vlastně asi po měsíci mi volá, říkáte, Richard, hele, já jsem byl v bance. A víš, co jsem zjistil? Říkám, nevím, víš co, já stejně všechny ty peníze rozdám, o to většinou na tu charitu a na tohle, že to je prostě opravdu jako
svatý muž doslova, tak on říká, hele, mě to tam vlastně vůbec ničím neuručí. Mohl bys mi o tom vysvětlit jako víc? A říkám, no tak přijď, že? Tak jsme se o tom začali bavit. A jeho tam hodně zaujala vlastně ta hodnota, vlastně, která je spojená s tím přesahem. To znamená, že v tom tokenu vlastně nejsou jenom ty peníze, ale že tam je fakticky to duchovní zdraví té firmy, protože fakticky duchovní nebo duševní vlastnictví té firmy je jedna z komory, která je nesmírně důležitá. Že? Duševní vlastnictví ke značce, duševní vlastnictví k projektu, k autorskému právu a tak dále. To je velmi důležitá věc v dnešní době, zejména hodně diskutovatelná. Takže tam vlastně přišlo to, že vlastně tam objevil něco, co vlastně měl pocit, že by měl vlastně té sérii předat těm lidem. Je to úžasný, že vlastně ten člověk s tím veškerým respektem k tomu, co je kolo financí a tak dále, prostě našel tu odvahu vlastně přinést to těm lidem. To je jako famózní. Já doufám pevně, že vlastně těm lidem snad dojde, že ten Jarda opravdu jako je člověk, který zkrátka nás vlastně ve spoustě věci vede. Zkrátka vidí ty věci prostě možná dřív než my. Takže já bych řekl, že to byl asi ten základní úvod. No. Jsem rádi, že je náš fanoušek. Nejenom. To je skvělej, no. Co se bude dít, pokud firma, lomeno projekt, nebude plnit plán podle svojí roadmapy? Tohle to je přesně věc, kterou vlastně my dva jsme byli, že u Karla Janečka, kde to bylo, kdy jsme byli na tom září, říjen, něco takového. Tak poctivě jsme byli teda u toho Karla, my jsme se seznámili jak s tou metodou hlasování a tak dále. Protože je famózní, že to vlastně všechno roste tady v České republice, protože tohle je dobrý dotaz. Vy vlastně můžete udělat několik věcí, pokud na to máte nastavení. Ale vždycky to ta věc, když už teda dojde třeba k něčemu opravdu zlomovému, tak by měla být formou nějakého referenda nebo hlasování. V kryptosvětě existuje termín DAO, co znamená decentralizovaná autonomní organizace, která dokáže počtem hlasů a držených tokenů vytvořit podmínky k tomu, aby byste mohli hlasovat. Zabít nebo nechat žít. Jo? A ten Karel vlastně tou svojí metodou D2.1 nebo H2.1, nebo jak se to jmenuje D2.1? Myslím, D2.1, to... P2.1 byl prezident, H2.1 je human 21 století, takže jsou to ty dva jedničky. Jo. Tak se to vlastně hodně k tomu s tom přibližuje, takže to je jedna z věcí, která vlastně by měla a mohla podle toho nastavení toho tokenu umožnit i těm tokenholdům o tom rozhodnout. A pokud je to rozhodování formou voleb, že volíme, jestli důvěru ten Michal má nebo nemá, pokud je ten token takhle správně nastavený, tak samozřejmě jako můžeme. Tohle předpokládám teda spíš u projektů, to znamená u těch jako základních, u firm to moc nepředpokládám z jednoho prostého důvodu, protože se ukazuje v praxi, že ty firmy většinou řídí lidi, kteří zkrátka v určitých fázích, a ty nastupují, prostě ví víc než ten token holder. Jo. Fakt se zjišťuje, to je typicky u crowdfundingových firm se zjistilo, že když ten token holder nerozumí tomu biznesu, tak v určitý fázi má strach a vidí, že to někam asi jde, typicky říká, on propouští lidi. Jo? A vy máte pocit, že se něco děje blbě. A přitom to vůbec není. Je to úplně naopak. Vy vlastně jenom umožňujete odejít těm, kteří vám prostě už přestali fungovat a umožňujete přijít těm novým, který už máte nasmlouvaný. Ale to ten token holder nebo ten v tom crowdfundingu nevidí. A zjistilo se, že on zatáhne za brzdu. Přesně v momentě, kdy je to absolutně zbytečný, protože nerozumí a nemá kompetenci k tomu, aby to vyhodnotil. Takže firmy spíš ne. Formou hlasování může být třeba doporučení, ale očekávám, že volební metoda, která řekne neplní, pojďme se rozhodnout co, ve formou fóra, tak to tam určitě jako může být. A s tím je spojená, Richarde, další otázka. Jaké jsou mechanismy ochrany token holdů? Beru to tak, že v momentě, kdy teda neplníme business plán, roadmapu, tak se něco stane. Jasně. Je to majetek a ten majetek je navázaný na klasický zákony a ty zákony jsou prostě běžný jako s každým majetkem. Takže pokud ten zákon prostě řeší, když vám to někdo ukradne, když nenaplní vlastně, když nenaplní to, co slíbil v té smlouvě, která v tom smart contractu toho token holdera, pro toho token holdera, tak prostě jsou tam přesně daný parametry, co se děje, to řeší zákon. Jako s každým majetkem prostě. Jasně, když se koupit... tam uschová, je tam ty peníze někde sedí a postupně se uvolňují podle toho, jak jsme se bavili o výstavbě plotu a tak dále, až je hotovo, tak se uvolňují a tohle celou dobu sledují. U standardních firm určitě to takovým způsobem jde. Jo. U projektů, které prostě jsou více rizikové, ale očekává se větší zhodnocení,
to bych řekl, že bude buď nějaká korelace té věci, kombinace té věci, bude to prostě nějaký třeba derivát, vzniká tam spoustu věcí, jako kdybyste se ptali třeba fakticky ryzího bankéře, kolik má produktů, tak já myslím, že jich budou jako hodně. Prostě budou i třeba individuální projekty, budou produkty, které budou pro ty individuální klienty, a to je velmi podobný proces. Na to krásně navazuje tady zatím poslední otázka, já vás poprosím, už jsme hodinu a tři čtvrtě, takže čas se nám pomalinku chýlí ke konci. Já vás vyzvu ještě k nějakým závěrečným otázkám a navážu, Richarde, na tu, kterou si právě zodpověděl. Je tokenizace připravená i na organičtější, v závorce agilní vývoj firmy, kdy je postupováno po jednotlivých krocích, které dopředu nejsou přesně známé? No víte, já vás můžu ujistit, že oni opravdu nejsou předem známé. A business plány, které já znám, tak málo kdy se naplňují úplně přesně v časech, na který jsou naplánovaný. Prostě to tak je, ať chceme, ať to nazýváme agilní, neagilní. Zkrátka plány od toho, že se stává to, že se zkrátka nenaplňuje. Já mám plán, že prostě půjdu někam na rande a ono to stejně nějak dopadne, možná třeba někde jinde a někdy to dopadne přesně, těžko říct. Každopádně ano, je to na to nastaveno, je to na to nastaveno a jsou tam vlastně procesy, které jsou s tím spojeny. Proto vždycky vycházejme, prosím vás, z toho jednoduchého. Zkuste si nad tím zapřemýšlet, jakým způsobem vlastně to do dneška funguje. My fakt nevytváříme nic nového. My to jenom vážeme na ty digitální procesy. A opravdu to vždycky je takto. Já vám garantuju, že v žádném případě neprodáte token, který vy emitujete pro nějakou firmu nějak. A ten token nebude mít důvěru. To takhle nikdy nefunguje. Nikdy to nefunguje. My jsme nejdřív byli tady dva, potom jsme byli tři a teprve potom jsme měli nějakého prvního akcionáře, který nás dovedl někam dál a šli jsme dál. Pak nás bylo 70, pak nás bylo 110 a pak to celé muselo být rozpuštěné, protože zjistíte, že děláte to, co děláte vlastně agilně a vy třeba za rok a půl zjistíte, jak to, co děláte, má být uděláno. Mimochodem, to je naprosto běžný proces. Když se zeptáte někoho, já mám třeba kamaráda, ten stojí firmy v Americe, a říká, hele, tohle je úplně běžný, prostě ta firma vystartuje. Najednou vlastně investuje do toho rozvoje a během toho se učí, jak se to vlastně má udělat. A v této fázi, to je přesně ten, stojí před rozhodnutím. Buď to, co jsme udělali, zainvestovali jsme do toho ty peníze, tak buď to celý vyhodíme a začneme to stavit od píku znova. Anebo to začneme rekonstruovat a nějak to matlat, patlat dohromady. Zjistíte pak zajímavou věc. Když zvolíte formu jakoukoliv, ale necháte tam ty lidi, tak z 99% vám garantuju, že se dostanete do stejného stavu. Do stejného stavu, protože ty lidi mají tendenci opakovat ty principy, které se naučili, protože to je komfortní. Takže musíte udělat to, že když se rozhodnete tu nejlepší variantu, ta nejlepší varianta, kupuju nejlevnější, když se vám to na začátku zdá, je toto celý dát pryč a samozřejmě umožnit odejít i těm lidem. Když jim umožníte odejít, tak se to strpne na to minimum a vy to začnete stavit úplně od začátku a vy už potom přesně víte, jaký lidi jsou. Konec konců Michal je jedním z nich, který přišel v tom období a ten důvod, proč je tady, je protože ho to zajímá. A já vidím, jak se obrovským způsobem posouvá a drží to. Jsi držák, Michale. Já vím. Pak ti gratuluju. A vlastně ten vývoj je na tom vidět, že vlastně spoustu věcí se naučil a dneska vlastně už exekuje ty věci. Všimněte se, jak brilant, brilantně odpovídá. Jseš borec, Michale. Víte o nějakém dalším projektu podobném k Sixoju, který se momentálně vyvíjí ve světě, který by vám aktuálně mohl konkurovat? Nevím. Já vím o pár jménech a já to prostě nesleduju. Já vám řeknu ten důvod. Jo. Já jsem milovník historie, ale ne kdo ví jaké. Já jsem milovník faktické historie. A i když jsem milovník faktické historie, tak si tu historii samozřejmě ještě ověřuji. To znamená, že když někdo napíše životopis, tak já se snažím, pokud to jde, získat ten životopis, pokud ho vydalo víc lidí, to znamená více redaktorů, z různých stran. Třeba považuji se na některé lidi, které v historii něco znamenaly, za odborníka. Teď schválně nebudu říkat jména, prostě abyste mě nebrali za slovo, ale znamená to, že vlastně vezmete knihu, potom si vezmete film, pak si vezmete dokument, pak si vezmete další knihu, pak si vezmete něco a tak dále a porovnáte si všechny ty výpovědi, které tam jsou a z toho si uděláte ucelený obrázek těch lidí. Všichni tyto lidi do jednoho se shodují na jedné věci. Pokud se zaměříte na něco, čemu říkáte konkurenci, tak zaprvé ji vybudujete. A já vám řeknu, jak.
tím, že opakujete jejich chyby. Úplně každý v té historii se shodl na jedné věci. Když se budete zajímat o svůj produkt, o svoji firmu a o svoje lidi, tak vám garantuju, že se stanete unikátní, protože nebudete opakovat ty chyby. Takže jestli existuje někde konkurence, netuším, pak ale konkuruje nám a ne my. A já přesně vím akorát, na co jsem se zaměřil a jakým způsobem sleduju náš produkt a naši firmu. Je to asi tak podobný, jako kdybych řekl, já mám zahrádku a teď se budu podívat vedle, jak tobě nesou slepice. Byl bych vždycky naštvaný, kdyby ta tvoje slepice vynesla víc. A já bych tu svoji slepici nutil, aby mi vynesla víc, aspoň dvakrát tak velký jako ty. A teď bych šel na to a řekl, ty Michale, poslouchej, když ta tvoje slepice prostě dává takovýhle velký věc. Že vedle sebe bydlet nebude. Ne, spíš je to o tom, že já se spíš starám o tu slepici. A říkám jí, ty Julinko, ale jiná vajíčko. A ona v pohodě nám to vajíčko dá. A tím jsme se u toho Jardy Duška, který vlastně říká tyhle ty primární věci. Ne, opravdu nesledujeme, nevíme prostě a to je v pořádku, protože sledujeme svůj produkt, svoje klienty, svoje investory a svoje řešení. A protože je sledujeme a staráme se o to, můžete sem klidně přijít. Jsem tady od rána do noce, každý den, i s uklizečkou a tak dále. A to je jedna věc, to prostě vysedíte, jako se to slepíte to vejce. Jo? A staráme se o svoje vejce. Takže jako. Vím, jak se některé firmy jmenují, vůbec netuším, jestli dělají konkurence nebo ne. A zkrátka razím to, že prostě úplně každý v té historii říkal, věnujte se tomu, co je vaše, zaměřte tam pozornost a ono vám to řekne. Hmm. Jo, v tomhle jsi velmi ortodoxní, konkurence mě nezajímá, ale rozumím ti, asi nebudeme jediní na světě, ale prostě máme nějakou, náš příběh. Já ti nějakou tu knížku půjčím. Dobře. A zjistíš, že nejsem vůbec ortodoxní. Vůbec ne. Naprosto. Myslím v tom názoru. Já jsem jenom praktický. Praktický, jo. Protože prostě potom zjistíš, víš co, zkuste si zapřemýšlet, když začnete stavět svoji firmu. Jo? A chodíte někam pro odpovědi. Budete pro odpovědi k někomu, komu to nejde? Budeš k někomu doporovat? Ne, budu se inspirovat k někomu, komu to jde. Komu to jde. A teď si vemte, že máte projekt. Každý projekt říká, že mu to jde. Přece by neřekl, že mu to nejde. Úplně každý projekt vám řekne, že to jde. Každý projekt na oko bude komunikovat, že to jde. Řekne vám popravdě, že to nejde? Já bych řekl, Michale, že ti neřekne nikdo, že to nejde. Takže ty vlastně začneš k někomu vzlížet, komu to nejde, ale ty to nevíš, že to nejde, protože on ku podivu může být i velký. Všimněte si, kolik projektů má peníze z investičních fondů. Víte, že my nemáme ani korunu z investičního fondu? My všechny peníze, které máme, jsou buď naše, a nebo jsme je poctivě získali tím, že vysvětlujeme všechno poctivě na těch mítincích, každému jednotlivému investorovi zvlášť. Víte, proč máme tuto taktiku? Ta taktika je proto, aby na nás žádný investiční fond nemohl tlačit, aby nás nemohl propagovat a aby nás nemohl akcelerovat dřív, než je to nutný. Pokud byste mě znali a znali naše akcionáře, zkuste se jich zeptat. Celý minulý rok, i když jsme tady vlastně měli hlad po penězích, já celou dobu tvrdím to, co tvrdil George Soros. George Soros říká, každý projekt by měl lézt pozdě trápení. Pan Dědek, tuším, že se jmenuje, to je majitel Jablotronu. Ano. Na Google si můžete přečíst jeho článek, kde píše, chcete-li projekt zabít, dejte mu peníze. A to je velká pravda, já se touto pravdou řídím celý život. A zjišťujete jednu věc, když začnete akcelerovat kvůli penězům, tak jste to pohřbili. Vy musíte jít cestou, která odpovídá vlastně kontinuálnímu růstu toho projektu. Abyste tam měli tu pokoru, která souvisí s tím učením se a akceptování jednotlivých principů dá. Kdybychom tady měli fond, tak já vám garantuju, že máte reklamy všude. Já vám řeknu jenom příklad. V Londýně centrála zaregistrovaná vlastně, tak když začínala Revolut nebo TransferWise, znáš TransferWise? Normálně jsem měl pocit, že ta reklama bude snad i na čelech těch lidí. Dneska bych se teda tomu divil, asi by byl na rouškách. Každopádně prostě fakt to bylo úplně něco neuvěřitelného. A teď se chlubili valuací a tak dále. A my v tom biznesu už dělali léta. Já jsem chodil s otevřenou pusou, protože jak jsem zmínil, my jsme neměli jedinou reklamu. Já říkám, jak je tohle vůbec možný? Teď nemůžou mít takovouhle valuaci, že by dokázali za takhle rychlou dobu naonboardovat tolik lidí. A no a sešel se rok za rokem, investorům to přestalo zajímat, protože neměli žádný klienty, vůbec to nedělali takhle poctivě, krok po kroku, tak zkrátka je museli koupit, protože by to nepřežili. Děkuji. Teď odpovím já rychle, jo? Jakou knížku? Richard by si tady dělal reklamu. On se ptá, jakou knížku? Já vás možná, je to Richardova knížka,
kterou zmiňoval, kterou donesl tomu Jardovi Duškovi, jestli se míří ta otázka. Když půjdete prosím na stránky www.tokenizace.cz, tak si tam tu knížku můžete stáhnout v elektronické podobě. Pokud navštívíte nás tady, tak ji můžete dostat i ve fyzické podobě. Máme jich víc v angličtině, takže když se umíte... Máme anglický. My jsme se radši nechali do českýho. Z čeho se tvoří výnos tokenizované firmy Proxixo? Jaká bude struktura poplatků a za jaké služby? Výnos tokenizované firmy, kterou tokenizuje Xixo? Ano. No tak asi... Jaká je struktura poplatků pro nás? No tak výnos tokenizované firmy jako Proxixo? Ano, nebo... ano, Proxixo, jo. Když tokenizuje firmy, ano. Tak co za to získá? Mm-hmm. Přesně tak. Jsou základní poplatky, už jsem tady zmínil, jsou poplatky z transportu toho tokenu a těch peněz té hodnoty v tom ekosystému. Je tam to, že si bereme fíčko z vydaných tokenů, to už jsem taky řekl. Mm-hmm. A samozřejmě ty poplatky za to uskladnění, prostě jako klasický poplatky. Je k tomu sazebník, stejně jako máme. Je z tomu sazebník a myslím, že už ten sazebník dokonce máme i na stránkách. Na stránkách máme ten investorský, ještě tam nemáme sazebník za tokenizaci firem, který vznikne s tokenizovanými firmami. Nemáme tam sazebník tokenizace firem. A tam byla ještě třetí otázka. Ne, to bylo všechno. Super. Jak se vybrat správné lidi pro realizaci projektu? Jo, tohle je velmi dobrá otázka. Já mám... 2 minuty, prosím. Zkus to. To tam je napsaný 2 nebo minuty? Ne, to říkám já. Se to zkouším, pokouším se to moderovat, sice to nejde, ale... Já vám řeknu, jak se vybrat správný lidi, co se učíme my. Nejdřív nastává se to, záleží, jakou máte velikosti toho projektu. Nejdřív nastává moment, kdy si vyberete lidi, kterým důvěřujete, že to s nima vykopnete a půjdete s nima. Já jsem třeba získal zkušenost, že my jsme to vykopli vlastně s cizincema, že jo. Byli tady Rusové, Finu a já nevím prostě kolik. Různých národů. Francouzi. Určitě bych doporučil, že si tamhle 100% vybral. Dneska už vím na 100%, že můžete velký projekt udělat jenom se svým národem. V té první fázi opravdu jako je naprosto téměř podle mých názorů vyloučeno, abyste to dělali s cizincem. Oni vám přirozeně nerozumí. Jo? Dokonce o tom je taková věda. Jak si to vybrat, znamená, abych tu ještě dal pod otázku, záleží pro jakou část toho projektu. Jedni lidi, to je přesně taková ta věc, kterou si lidi jako myslí, že s tím, s kým začnete, musíte taky skončit. A to fakt ukazuje praxe, že je naprostý nesmysl. Pokud to uděláte, tak zjistíte, že v průběhu toho, co ten projekt roste, tak se můžou někteří lidi posunovat a někteří zůstanou tam, kde byli. A to je velikánský jakoby, důvod k tomu, vědět, že musíte v sobě najít tu sílu během toho projektu se s některými ty lidmi rozloučit. A to je nesmírně náročné. Když je máte rád jako kamarád, jako přátelé, tady bylo spousty lidí, který mám fakt rád. A během toho procesu jsme museli vůči respektu k akcionářům, tomu projektu, té vize, se s nima rozloučit. To jsme zjistili, že prostě to nejde. A v určité fázi přijdete do nějakého překlopení a zjistíte, že teda dobře, odpadne jedna část lidí. Takže si představte, že jste vyšli sem. Jo? Takže tady odpadnou. Je to typický, jako když já nevím, začneš, ty běháš maratony, tak uběhneš maraton a první části ti odpadne nějaká část. To jsou taky kámoši, ale zkrátka to neuběhnou. A máš 2 možnosti. Buď to vzdáš s nima, anebo je necháš tam ležet a řekni, hele, lež, kdyby něco prostě, tak já potom sem pro tebe přijedu auto a běžíš dál. Jo? A jsi zdal ten cíl. Tak běžíš dál. A k tobě se intuitivně připojí další lidi, kteří zase běží. Já se s nima k tomu to rozumíš. Takže v ta firmě seš tady. A to vůbec ale neznamená, že jsou to ty, s kterýma, oni jsou to možná ty, s kterýma by si to možná uběh. Ale vůbec neznamená, že se s nima musíš rozumět. A že celou tu dobu se s nima budeš vlastně jakoby ještě povídat a ještě navíc si to užiješ. A v téhle fázi může dojít k té druhé věci, v té jsme teďkon vlastně, že si uvědomuješ, co vlastně fakticky té firmě slouží nejlépe. A zjistíš zajímavou věc. Ty lidi, s kterýma si rozumíš. Něco řekneš A, on řekne B, C, D, E a nemusíš to do nekonečna vysvětlovat. To je druhá fáze a tam je nutné taky najít tu odvahu, abyste umožnili těm lidem odejít a zjistíte famózní věc, kterou prožíváme my teď. Jeden člověk takovýhle se uvolní a 10 řady je za váma.
To se nám teď děje. Díky bohu za to. A vy si vlastně umožníte tam přijmout přesně toho, který vám sedí a který řekne, ty Michale, proč to neděláš radši takhle, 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 takhle? A ty řekneš, a to mě nenapadlo, to vyšlo. A on, no jasně, já to udělám, co? Přirozeně se zapojí a přirozeně se začne tvořit. Ale pozor, s vaším vědomím, ne bez vašeho vědomí. Pokud někdo začne něco vytvářet a chrlí, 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 ale vůbec se neptá, jak to má dělat, a najednou vy uvidíte, že on si jede prostě one man show, tak to musíte okamžitě zarazit, protože vás to slízká ta peníze. To jsou faktické věci. Ty lidi si vlastně vybíráte v každou tu etapu částečně sami a ten core tým se začne tvořit perfektně v tom jádru, přesně v ten moment, kdy ten projekt si sedne tam, kde má. A kdy vy přesně vidíte, že najednou máte jednu věc, já vám řeknu kterou, že něco nechcete někomu říct dřív, než to uděláte. Všimněte si ten vzrat. Ze začátku říkáte těm lidem všechno, jenom proto, abyste získali ten kapitál, tu pozornost. A v určitý fázi najednou řeknete stop, a pardon, já už to neřeknu, já to nejdřív udělám. Všimněte si, že to říkám po čtvrté. A to je ten zlom, kdy zjistíte, že máte v ruce něco, co jste fakticky už jakoby navnímali, víte přesně, jak to udělat a teďkon vlastně umožňujete jenom dát lidem možnost, který to chápou. To je famózní věc. Takže lidi, to je úžasná věc, je to proces, v každém tom růstu je vhodné umožnit odejít a současně přijít těm, kteří to pozvednou na další level. A když vidíte, že už to nejde a někdo prostě jde nějakým jiným levelem, tak je nutné v sobě najít tu odvahu a říct nezlob se, ale konec. Přestože to můžou akcionáři vnímat jinak a tak dále. A to je pozice toho šéfa, toho chlapa, který tu vizi nese, který to oddřel a prostě ví přesně v určitou fázi, kam to má být. Než to pustíš těm zákazníkům, kteří už ti potom začnou říkat, a my bychom tam chtěli ještě, aby tady byl knoflík, a ještě bychom chtěli, aby tady bylo něco hezkého, a aby si tady prostě měl toto zpísen. Tak, poslední dvě otázky, je 8 hodin. Hans nám tady píše, četl jsem samozřejmě, to znamená, tu první knížku zná a ptá se. Myslel jsem ta, která se vztahuje k sledování, následování konkurence a tak dále. Možná spíš řekni ty, které máš rozpracované, kde budeš mít napsané. Ty knížky jsou skoro napsané, je to trilogie. První knížka se jmenuje Tokenizace, jak získat a chytře využít kapitál investovaný na blockchainu. Ta popisuje ten vlastně první příběh. Druhá knížka se jmenuje Československá tokenizace 2019 až 2023. Díky tobě jsem to prodloužil, nebo jedno, to bude 2022. 2023. A tahle ta knížka vlastně popisuje to, co se děje dneska. To znamená, odkud to startuje a kam to směřuje. A kampaň, která na to navazuje. Jo? A tahle ta knížka už je téměř dopsaná. Já jsem ji v říjnu začal psát a vlastně je téměř dopsaná. Tam jsem si prostě uvědomil, že já tu knížku prostě nejdřív za prvé zreviduju, to mám v plánu teď, a za druhé ji ukážu jenom některým lidem. A teprve potom, co tu československou tokenizaci projdeme, tak ji vydám. Možná během té chvíle. To se ještě poradíme tady společně s týmem. A třetí knížka se jmenuje Systémy se učí odstraňování. A to je přesně to, co vlastně souvisí s těmi lidmi. Ta nesmírně tvrdá, náročná věc toho lídra je v tom umět říct, Michale, nezlob se, ale náš tým hraje první ligu fotbalu a ty vole, ty fakt nehraješ týmovou hru, ty seš prostě jedináček a ty si to jedeš takhle. Nezlob se, ty vole, seš sice Maradona, ale mazej. To je statisticky totiž dokázaná jedna věc. Tým, který je průměrnější, ale funguje, porazí vždycky, ale vždycky mužstvo, který má jednu hvězdu a ta hvězda ho obklopí. Vždycky ho porazí. A ta knížka Systémy se učí odstraňováním vlastně má přinést těm firmám, které jdou po nás, tuhle tu moudrost, která vzniká tou poctivou cestou, těma tunama prostě probíděných nocí a prostě tý práce tady, aby ten člověk si ji mohl přečíst a říct si, aha, takže já můžu tomu Michalovi, když je to kamarád a je tady v té firmě 3/4 roku říct, Michale, nezlob se, ale prostě fakt musíme skončit. A vysvětlit mu to lidsky, aby ten člověk to pochopil a aby prostě mohl jakoby intuitivně odejít. Aby se toho nebál, protože když to neudělá, tak je vysoká pravděpodobnost, že ta firma se nehne, ale vůbec nehne z místa, protože ten člověk, který tam vlastně jako neuvidí ten progres a nebude si rozumět, on ji nebude posouvat dál, prostě to nejde. Takže to je ta třetí knížka a to je završení té trilogie.
Teda doufám. Kdy bude? Tu československou tokenizaci plánuju vydat na konci toho roku. Původně to bylo být na konci toho roku minulého, to znamená už v roce 2019. Já jsem psal vlastně v říjnu. A tu knížku Systémy se učí odstraňování v podstatě ruku v ruce, protože ona vlastně popisuje a dává návod v podstatě tím firmám, který vychází z té praktické zkušenosti, to, co vlastně se dneska tady děje, aby ten člověk prostě opravdu měl návod, který my jsme zkrátka neměli a vlastně museli jsme se to učit fakt jako hodně těžce a vlastně nacházet ty odpovědi, že jsem chodil k těm nejlepším v oboru a ptal jsem se jich, a nebo jsem to intuitivně vnímal, nebo jsem to četl prostě. Jo, když si přečtete, co musel všechno podstoupit prostě někdo, to je fuk někdo, jako dneska je spelovaný třeba Jobs, no tak Jobse. Jo, kolik lidí se o něm mysleli, jaký kretén, a potom ho zase někteří lidi úplně obdivovali a tak dále, lidi ho nenáviděli. Když se podíváte na jeho dokumenty, kdy prostě lidi, kteří prostě s nima pracovali, tak ztratili rodiny, prostě přišli prostě o svoje ženy a tak dále. Je takže to kdy bude knížka? Jsem to řekl, že ji vydám vlastně společně s tím, pardon. Poslední otázka, já s dovolením začnu, je pro nás oba. Říká se, že každý den má být něčím jedinečný. Čím byl dnešní den jedinečný pro vás, Richard Michal, nebo čím byl jedinečný pro Xixojo? Tak já začnu od sebe, ať si Richard může vydechnout. Naše čtvrteční dny už jsou, to už není jedinečno, začínají být dlouhé, ale dlouhé i díky vám a díky tomu, že se vám můžeme věnovat a musím říct, že nás to baví. Já jsem ráno začal krátkou meditací, potom jsem se proběhnul, takže jsem byl v přírodě. Potom jsem přišel do firmy, kde jsem šel takovou klasickou svojí rutinou a pak jsem slyšel někoho někde řvát. Tohle toho pána, takže moje nálady šly nahoru dolů, až vlastně vyústily teď ten dneska už, nebo teď už večer 20:06, kdy jsem svým nastavením trpělivého Michala prožil v podstatě všechno, co se ve firmě prožít dá, takže za mě ten den je jedinečný, že to opravdu bylo zase výživné a on je takový den v podstatě každý tady, ale dneska jsem to měl spojené s přírodou a s tím sluníčkem a moc hezký den, těším se ještě na večer se svojí ženou. To je krásný. Já děkuju Bohu za to, že jsme tady s lidma našli odvahu dneska si dovolit vlastně uvolnit prostor člověku, který vlastně k nám dneska přichází na pozici produktového manažera a jednoho z těch produktových manažerů z toho týmu vlastně jakoby uvolnit, aby mohl jít dál. Já jsem o tom mluvil u těch lidí, je to velmi jako citlivé téma, ale je to velmi důležité pro další proces a pro další progres vlastně růstu té firmy. A když zjistíte, že ty lidi si přirozeně nerozumí a každý dělá něco jiného, přestože vy přesně víte, jak to má vypadat, zkrátka to musíte umožnit. Pro mě tenhle ten den je unikátní tím, že jsme se naučili, že řvaní je úžasná věc, protože zaprvé ventilujete, ale je dobré oddělit ten akt od toho faktu, že vlastně jde o věc. Ten člověk když prostě neřve, je úplně v pohodě za každý okolností a o něco jde, tak nežije tu věc. On ji nežije, on ji nemůže žít, protože tam není ta rezost. Pro mě ten den je zásadně přelomový, je unikátní díky tomu, že vlastně fakticky dneska je poprvé, co mám faktický pocit toho, že se tady tvoří prostě základ pevného týmu. Lidí, kteří se fakticky rozumějí. Který chápou, že když je to nějaký pavián, který zařve, že to nemyslí zle, když to nemusí být zrovna dvakrát příjemný. Ale že se to oddělí a potom se to zase dostane do nějaké roviny. Že jsme zkrátka jenom lidi a každý ten člověk má nějaký nároky. A že jsou tady lidi, kdy to začíná fakt fungovat. Jo? Jako typicky, že já někam přijdu, už některé věci a procesy fungují. Že jsi tady ty, že tady je Adam, prostě přišla si ty, že Lenka a tak dále a tak dále. A druhá Lenka, Martina a tak dále. Že plánujeme první team building, jo? Že prostě pojedeme někam, to je paráda. Prostě začíná se to fakt tady stavět. Ale hlavně to, co vidíme, že vlastně, já to zmíním, že Henry Entner, on dělal na nejprestižnější pozici u vlastně nejvýznamnějšího headhuntera, to jsou pedersní. A přišel k nám, takže se nám pomáhá s lidma. A vlastně
ten proces, jakým vlastně kultivuje tuhle tu firmu, že opravdu si dovolíme říct, ale nezlob se, prostě my si nerozumíme, je to v pohodě, v klidu a rozejdeme se a přijdou další. To já vnímám dneska jako úžasnou věc, jako unikátní za tenhle den, protože se tady vlastně začíná fakticky tvořit stabilní tým a já to už cítím. Cítíš to taky? To bylo... Cítím to hodně. To už si neusel odpovídat, to bylo úplně hezký, taky to, co mám říct. To bychom tady byli ještě hodinu. Dámy a pánové, já vám moc krát děkuju za pozornost na našem druhém diskusním fóru. Vždycky vás v závěru vyzvu k tomu, abyste nám prosím vyplnili dotazníky, abyste nám posílali další otázky, abyste nám poslali témata, která si budete přát na příští týden. Příští týden 30. čtvrtek, potom je 1. volno, tak ještě možná uvidíme, jestli to neuděláme o den dříve, protože 1.8. to jsou pátky, ten je volný. Takže dohodneme se. Určitě se běžte prosím podívat na xixojo.com, ti z vás, kteří jste tam nebyli. Projděte tam články, projděte informace, ptejte se na chatu, jsme vám skutečně plně k dispozici, vždycky pomůžeme. Asociace. A co asociace? Jestli jste nebyli na stránkách bacca.io, tam jako prezident té asociace kryptobankovní zveřejňuji články. Mm-hmm. Ono opravdu jako občas je dobré se také podívat z té produktové tváře, která je na tom fixuju, také na tu tvář, řekněme, asociační, kde je vlastně popsána legislativa. Jsou tam popsány některé ty věci. Takže i tam bych jako asi možná hodně popsal. Jasně. Takže pojďme do akce. Ano. Jinak byla tady otázka, jestli dostanete záznam, tak ano, kolega ho bude stahovat dneska večer, zítra. Záznam vám samozřejmě pošleme a s tím pošleme i ten dotazník. Zatím nám ho nevyplňujete všichni. Nemám ambici, že po každé to bude každý, ale opravdu snažně prosím o to, aby jsme od vás měli co nejvíce otázek, podkladů, materiálu, na který můžeme navázat a ty webináře nebo tady to naše diskuzní fórum dělat prostě pro vás a na míru. Děkuju moc za pozornost kolegům, za to, že nám s tím pomohli, Richarde, za to, že jsme si tady spolu zaobchodovali. Tady ještě musíme, pojďme na to. Já už jsem o tom mluvil, ale klidně to nejde. Ne, já to přečtu, protože nás to mi tady sem dali jako fakty. Registrujte se do aplikace Nakupte, v každé tranči je omezené množství tokenů, doporučte nás, ptejte se, pomůžeme vám. Jsem to přečet, dobře. Mm-hmm. Tak jste to chtěli. Tak, děkujeme. Budeme se těšit, příště dáme včas vědět. Děkujeme. Nasledanou. Děkujeme.